Moje jméno je Tomáš Vymazal. Já jsem si dovolil uspořádat tuhle konferenci k problematice pachových stop z toho důvodu, že před pár měsíci za námi na Pirátský poslanecký klub přišel spolek Šalamoun, aby nám pověděli o tom, že z jejich pohledu praxe, která je vedena při provádění té metody pachové identifikace, není úplně vhodná, není možná vždy spolehlivá a z jejich pohledu může vést k nespravedlivým rozsudkům. A proto bych chtěli, abychom se o této metodě bavili a zjistili, jestli dnes vůbec ještě dává smysl ji používat jako operativně pátrací prostředek, případně ji dokonce používat jako důkaz u soudu. Já jsem si proto dovolil začít pátrat popravdě touhle konferencí, kam jsem pozval, koukám celkem dost lidí, děkuju vám moc, že jste všichni dorazili. Chtěl bych se na tomhle místě omluvit za ty podmínky, ve kterých se nacházíme. Je tu horko, přihlásilo se vás tolik, že na každého nevychází dvě bagetky, ale jenom 1,66 bagetky, čili budeme se muset všichni trochu uskromnit, ale věřím, že to zvládneme. Podstatná informace je, že v polední přestávce, která začíná podle programu 12.15, bude dole v atriu probíhat briefing pro novináře, takže prosím novináře, neutíkejte teď. Rozhodně bude co slyšet na té tiskové konferenci. V tuhle chvíli bych vám poděkoval za pozornost a chci dát slovo dnešnímu prvnímu odborníkovi, konkrétně inženýru Ludvíku Pincovi. Prosím. Pachová identifikace, forenzní metoda, která slouží ke spojení pachu zajištěného na místě činu s pachem později zadržené podezřelé osoby. Ta pachová identifikace stojí na několika pilířích, z nichž ne všechny máme dosud potvrzeny, jako ku příkladu, že pachová signatura každého člověka je během celého jeho života relativně neměná. V historii do praxe v té podobě, víceméně jaký známe dnes, byla pachová identifikace uvedena pravděpodobně nejdříve v bývalé Německé demokratické republice, kde ovšem nebyla akceptována jako důkaz u soudu, ale byla používána pouze k vytipování případného pachatele. K nám se tato metoda dostala z NDR někdy v polovině 70. let, kodifikována byla v roce 77 směrnicí Sboru národní bezpečnosti. Ta směrnice byla tajná a výsledky pachového porovnání nesměly být součástí spisů. Ten předpis byl od té doby několikrát novelizován, ovšem samotné provádění pachové identifikace zůstalo až do 1. dubna loňského roku prakticky beze změn. Teď bych vám rád vysvětlil, jak ta identifikace probíhala, s jistými obměnami probíhá dodnes. Vlastně ta identifikace se sestávala ze dvou částí, z takzvaného testu náhodné zajímavosti a z vlastního porovnání. Ta náhodná zajímavost spočívala v tom, že psovod si obstaral dva cvičné pachy, jeden sloužil jako načichávací, druhý jako cílový a do řady doplňkových pachů umístil pachovou stopu nebo pach z konzervu s pachem podezřelé osoby a převedl v podstatě, nechal načichat psa ten cvičný pach a převedl psa přes pach toho podezřelého a psa nechal označit ten druhý cvičný pach. Pokud tedy pes přešel bez zájmu pach s pachem podezřelého, mělo se za to, že tento pach není sám o sobě pro psa zajímavý. A poté psovod provedl přemístění sklenic a dal tedy psovi načichat pach z místa činu a pes měl označit v řadě tedy pach podezřelé osoby nebo přejít. Pokud
To se dvakrát opakovalo, pokud tedy ve všech třech případech pes označil pach podezřelého, mělo se za to, že je tam pachová schoda. Já vám ještě tu pachovou, tu zajímavost vysvětlím lépe asi na krátkém videu. Pach podezřelého červený a pach, který si nazbíral sám psovod, je označen zelenou barvou. Takže pes dostává načichat cvičný pach, označuje druhý cvičný pach, přešel ten červený pach, to je tedy pach s pachem podezřelé osoby a má se tedy za to, že ten pach není sám o sobě pro psa zajímavý a je možno přikročit k vlastnímu porovnání. Tady bych rád zdůraznil, že to rozestavení pachu provádí sám psovod a je tedy informován o tom, kde je pozice které pachové konzervy. V případě tedy toho cílového pachu můžeme připustit, že neví, má-li pes ten pach označit nebo nikoliv, ale v případě té náhodné zajímavosti je to jinak. Tam psovod ví dopředu, který pach má psovod přejít a že ten jeho cvičný má být označen. Neboli je dopředu informován nejenom o pozici vzorku, ale je dopředu informován i o výsledku. V těch zemích, které provádějí pachovou identifikaci, jsou obecně uznávány nějaké zásady, které zaručují relativní spolehlivost té metody. Jak vidíte, u nás tedy ty zásady vlastně bez výjimky dodržovány nebyly. Já jsem nepsal všechny, ono jich je mnohem víc. V tom předpisu třeba chyběla diskvalifikační klauzule. Pach z místa činu mohl být po použití v případě negativního porovnání vrácen do skladu a používán opakovaně a podobně. Já jsem tam zmiňoval, že jako jeden z hlavních nedostatků vidím absenci komunikace s relevantní vědeckou komunitou. To platilo vlastně až do roku 2010, kdy na sklonku roku Česká zemědělská univerzita obdržela veřejnou zakázku, jejíž účelem bylo jednak ověřit spolehlivost metody a jednak navrhnout zdokonalení té metody. Okamžitě na začátku náš tým, který byl veden profesorem Jebavým, docentem Jebavým v té době, tak upozornil policejní prezidium a rovněž soudního znalce v oboru, nebo v odvětví kriminalistická odorologie, že ta metoda vzbuzuje vážné pochybnosti, protože se nemůžeme ztotožnit s tím, aby psovod byl dopředu informován o výsledku, eventuálně aby znal pozici cílového pachu. No, jako jeden z dílčích úkolů bylo tedy otestovat spolehlivost tehdy sloužících policejních psů. To se setkalo s jistými problémy a myslím, že tady ještě o tom bude hovořeno, takže to přeskočím. Jenom tedy zmíním, že bylo otestováno 22 policejních psů ze 27, kteří obdrželi kategorii opravňující provádění pachové identifikace, že každý psovod obdržel dvě dvojice pachů. A vlastně bylo postupováno striktně podle tehdy platného předpisu. Psovod tedy mohl být informován o pozici pachu, akorát nevěděl, jak to má dopadnout, jestli má být to porovnání pozitivní nebo negativní. V případě té náhodné zajímavosti samozřejmě věděl, protože si sám dodal dvojici cvičných pachů a věděl tedy dopředu výsledek. Možné scénáře byly tedy tři, pozitivní, negativní, a nebo pozitivní, negativní. No, jak to dopadlo? V případě toho testu náhodné zajímavosti, kdy psovod věděl výsledek dopředu, tak z 41 porovnání bylo 40 správně. V tom jednom případě pes označil tu náhodnou zajímavost a nepokračoval tedy dál. V tom těch zbývajících 40 porovnání, tam teda 25 porovnání bylo provedeno správně, 15 bylo provedeno chybně.
kolegyně, která měla na starosti statistické vyhodnocení, tak dospěla k závěru, že je to tedy výsledek lehce nad hranicí náhody. Specialisté na behaviorální statistiku u nás na katedře potom to přepočítávali a dospěli tedy k závěru, že šance, že pes označí tu správnou konzervu, pokud je psovod informován dopředu o výsledku, tak je 24x vyšší než v případě, že ten výsledek dopředu nezná. Tedy žádná velká sláva. Pravdou je, že do jisté míry ty výsledky mohly být také nepříznivě zkresleny proto, protože se to nese, to testování se nesetkalo u psovodů s pochopením. Nicméně na podstatě problému to zřejmě nemění nic. My teda hlavní příčinu vidíme v tom, že psovodi necvičili své psy a ani tu pachovou identifikaci neprováděli naslepo. Tady o tom efektu, který je obecně znám v etologické komunitě jako efekt chytrého Hanse, k tomu jistě ještě tady bude hovořeno, takže tím se zabývat nebudu. No, dalším negativním jevem je tedy osobní přístup některých psovodů, eventuálně i instruktorů. Já, když jsem tam zmiňoval ty problémy, tak teda musím říct, že ve skutečnosti, jak jsem tak hovořil ze psovody, část psovodů si uvědomovala, že je to docela problém a snažili se nějakým způsobem ty výsledky zvěrohodnit v rozporu s předpisem. Dokonce ten předpis řadu věcí neumožňoval třeba provádět to naslepo nebo s více psy, ale v odborných vyjádřeních takové tedy porovnání asi nenajdeme, protože to v podstatě dělali v rozporu s tím předpisem. No, tady bych rád poukázal, nedávno jsem obdržel od obhájce doslovný přepis výslechu dvou psovodů Ukrajinského soudu ve Zlíně, kde teda jeden psovod popisuje, jak si sám roznáší konzervy a je dopředu informován, tedy kde která konzerva je. Ale zároveň přesvědčuje soud, že právě tou náhodnou zajímavostí se vylučuje ovlivňování psa psovodem. A my jsme si už ukázali před chvílí, že to teda rozhodně pravda není, protože provedení té náhodné zajímavosti žádným způsobem ovlivňování psa nevylučuje. A psovod navíc uvádí, takže neustále toho psa, jako kdyby měl ten psovod pod kontrolou. A to soudce to zřejmě netrklo, ale to je právě to, co nechceme. Jo. Druhý psovod teda během takového emotivně ladiného výstupu vyjadřoval averzi vůči jakýmkoliv změnám a i vůči pracovníkům policejního prezidia, kteří si dovolili teda ty změny zrealizovat. A v podstatě to, co tam uvedl, když jsem byl sám v práci, tak jsem se nedíval nalevo, napravo a tím vlastně, to je ten problém, že si psovod za zavřenými dveřmi mohl v podstatě dělat cokoliv bez jakékoliv kontroly. Tam vyjadřuje potom obavu, že teda, kdyby ty psy dneska nedělali, tak se psovodi můžou ocitnout bez práce. Kdybyste ten výslech četli celý, tak se dozvíte, že ten psovod považuje nový předpis za konec světa. Jo. Já jsem přesvědčený, že to není konec světa. Doufám, že to nebude ani konec pachové identifikace. Příčiny. Tady bych rád zdůraznil, že beru v potaz ty desítky let předchozí a ne současný stav, kdy teda už jsme s pachovou identifikací trochu někde jinde. Nicméně byla to nepochybně nevzdělanost. Absence komunikace s relevantní vědeckou komunitou, protože kdyby to bylo konzultováno s relevantní vědeckou komunitou, tedy s etology, tak by se něco takového rozhodně dít nemohlo. Byl to velmi omezený kontakt se zahraničím a bohužel, a to musím zdůraznit, přístup znalců, protože to bylo právě na znalcích, aby upozornili jednak policii,
a jednak justici, že ta metoda je doprovázena jistými vážnými pochybnosti. Ale pokud vím, tak prostě znalci se rozhodli u soudu mlčet o těchto problémech. Zaznamenali jsme silný tlak v případě důkazní nouze. Tam byl tlak od třeba vyšetřovatelů nebo operativy na to, aby teda byla prováděna ta identifikace co nejdřív a v největším rozsahu. To jsou už věci, které přímo s etologií nesouhlasí. No, osobní zainteresovanost a neprofesionální přístup svodu instruktorů. Tady bych rád zdůraznil, že to je opravdu, hovořím, v minulém čase. Jo, protože vím, že dneska ten přístup zvláště instruktorů, byl jsem i svědkem přezkoušení v nedávné době a musím říct, že se hodně úroveň toho testování, toho přezkoušování zvedla. Nicméně osobní zainteresovanost tam rozhodně je a na to je potřeba nezapomínat, je totiž vizitkou psovoda je jeho pes. A snaha každého psovoda je samozřejmě prezentovat svého psa jako génia. Já to vím, dělal jsem 28 let policejního psovoda, o 27, a choval jsem se úplně stejně. Jenomže v té pachové identifikaci to může představovat za určitých okolností vážný problém. Nyní máme nový předpis. Já tomu tleskám, jsem tomu velice rád, nicméně mám řadu vážných výhrad k tomu předpisu. Není vyloučena třeba situace odment out, kontrolní výkon, který je jakýmsi testem náhodné zajímavosti, je tedy spíše fraškou, než skutečně nějakým kontrolním výkonem, kdy teda ten kontrolní výkon má prokázat, že pes je připraven opravdu provádět pachovou identifikaci. Psovod může psa na první řadě odměňovat. To také považuji za vážný problém. A těch výhrad vůči předpisu, který já jinak považuji za krok před, tak těch výhrad tam mám opravdu více. Závěrem bych tedy konstatoval toto. Pokud je cílem konference posoudit, zda bylo postupováno v souladu s vědeckými poznatky nebo nikoliv, já jsem přesvědčen, že v souladu s vědeckými poznatky rozhodně postupováno nebylo. A velmi silně bych se přimlouval za to, aby do budoucna bylo možno výsledky pachové identifikace podpořit pomocí nějaké forenzní chemické analýzy. A tady z toho vyplývá, že můj soukromý názor je, že by bylo škoda tu metodu zavrhnout. Jak tady o tom hovořil pan poslanec, já si myslím, že ta metoda má v sobě značný potenciál při potírání těch nejzávažnějších forem trestné činnosti a třeba terorismu. Takže spláchnout tu metodu úplně bych nepovažoval za úplně šťastný nápad. Děkuji vám za pozornost. Mé jméno je Narcis Tomášek, já jsem obhájce a pan inženýra, my se známe, hovořil o kauze v podstatě, kde jsem byl účasten jako obhájce. Jenom na dokreslení, ta věc skončila pravomocným rozhodnutím. Jsem obvykle zvyklý se vyjadřovat v podstatě na obranu svých klientů v soudní místnosti. Tohle je výjimka, protože za 30 let jsem se nesetkal s tak šílenou záležitostí v justici jako v této kauze, kdy jediným důkazem, v vozovkách důkazem, bylo získání pachové stopy a odsouzení mého klienta za loupež v Uherském Hradišti, bez toho, aniž by tam byl další jiný nepřímý důkaz. Želbou tento důkaz byl získán podle staré metodiky ve chvíli, kdy psovod a psovodi velmi dobře znali v podstatě nové ingredience v podstatě toho nového postupu a nové vědecké poznatky. Jenom tak na doplnění. Děkuji. Já vám děkuji za to doplnění a v tuhle chvíli bych dal slovo dalšímu řečníkovi, kterým je doktorka Ade Sean. I have been working with dogs and the area of scent identification lineups for a long period of time, since 1991, and I am quite an expert in this field if you look it up, but I'm not going to pay much attention to that. I really want to talk to you about the problems that you have here. And I think you are at a crossroads. I think on the one hand, there's a lot of scientific evidence on what human scent is, and we will be hearing about that later this afternoon too. And on the other hand, there is a lot of evidence on canine cognition, on how they understand things, which we will also be hearing about more.
And I think our conclusion should be that you can conduct scent identification lineups, but only if certain conditions are met. And we have to look at those very carefully and maybe revise some of the rules that you have here. First, I want to talk about the scientific evidence on human scent. A long time ago, the only way that we knew that people were unique in their scent was because dogs told us so. In tracking, they could make a discrimination between one person and another person. But now we know much more. We know how the odor is produced by skin glands, and they're broken down by bacteria in the skin. We know that there is a definite link between how you smell and what your genetic makeup is. Especially the genes of the immune system are important. There's lots of evidence here from rats and mice, but also from people. And the immune system is very variable in their genes. And everybody who has ever tried to get an organ from someone else knows that, how difficult it is to find someone that really matches your immune system so you can actually get an organ from that person easily. People smell very, very differently. And we can now measure it. There are ways to do that. And I will give you a little overview of some of the recent work that's been done. First, I want to show you very shortly how such measurements are made. You have in this glass jar, you see a small piece of cloth, and that is completely clean, completely. There's nothing else on it except the cloth. Then you need to clean the body part that you want to sample very thoroughly with non-perfumed soap. And then you have to sample that body part. And that means, if you're looking at hands, it means rubbing the cloth in your hands for about 10 minutes. Then the cloth is put into this small vial, and this fiber, the small needle, is put on top. And it needs to stay there for a certain amount of time so that the molecules that come out of the glass of the piece of cloth, they stick onto this fiber. And for human scent, this process takes about 21 hours before this is stabilized. Then the next step is that these fibers are put into a gas chromatograph. They're heated up. They come away from this glass fiber, and they are registered in a data processor that recognizes the different components. So what you get out of that are pictures like this. Here you see odor profiles from four men on the top and four women on the bottom. And you can see that each profile consists of a number of different components. Each component has a different color. And you can see that for this first color, purple, for example, you can see that some people hardly have any, like male 3. And some people have quite a lot. And you can see that the same goes for some other components. They may be present in large amounts, or present in small amounts, or even completely absent. Getting one picture like this takes about 24 hours doing chemistry. And it is what dogs can do in one sniff. Yeah? This is important to remember. If you look at the same kind of analysis, if you look at one person and see how their profile stays in time,
You can see this one. This is one person, and samples have been taken 3 different weeks. And you can see that in time, the odor doesn't really change much. The differences between people are much bigger than between one person from day to day to day. Which, of course, if you want to use scent for any kind of identification purpose, is important. The group has also done work using hand odors. And here you see the same trend. Differences between people. Less components, though. And it is clear why that is. Because hands have fewer glands that contribute odor to them than armpits. Armpits are really smelly areas, as we all know. But from people, you see the same trend, that there are variation in components, and you see that they are very different between people. But here too, if you look at pictures taken on different times from the same people, like here from male 4 and male 2, you see that the variation in time from week to week is not very big, but the variation between people is very big. In general, the results are that you see very many of the same components, but that the proportions differ. There is no one marker for one person and one marker for another person. It is much more difficult to interpret, but it is something that noses are very good at. With hand odor, which is usually what we see at crime scenes, people have handled stuff, and we collect their scents by having them handle pieces of cloth. You see that you can differentiate between people reliably if you get enough scent from them using these technologies. But remember, what you then need to do is you need to have someone rub a piece of cloth for 10 minutes to get the right kind of picture. And then you need the almost 24 hours of analysis following it. So there is also the conclusion that scent profiles gathered in different over time, in different weeks, they look very similar. If you look at armpit odor, you will see that there are even there are more peaks that can be found there. But those two are very consistent. Consistent peaks that stay consistent over time. But here, one of the things they already find that there are gender differences. So men smell different from women in their hand odor. Also, there is evidence that your ethnic background has an effect on your odor. Again, if you're a male, collecting scents for scent lineups, this is something important to bear in mind. And there are age-related differences. So scent does change with age, but over many years. So that is also something to bear in mind when you're doing scent lineups. The other thing that is really important is that the type of material that you use and the way that you store the scent material has a direct impact on what you collect and how well it stays. So you can see that if you try to reproduce analysis from this material over time, you get very different results. You can get very different results depending on the type of material that you're using. So the way you store it, if it's in the light or in the dark, if it's at room temperature or if it's in the freezer, all has an effect on how the profile changes. Again, I've just put the literature references below
so I won't go into too much detail, but I do have one example that I want to show. This is the first on the top left is a cotton material that was used to sample the odors. So this is the odor from one person, and the scent is the way it keeps, the same scent material is tested after 1 week, 2 weeks, 3 weeks, and 4 weeks. So it's just getting older. And you can see that if it is fresh on the top-hand side, you see this large white component that completely disappears. You can see that happening. And the green and the blue one begin to dominate. If you look at polyester fiber, you get some the same odorants, but also very different ones. And the white one isn't collected at all. And here you see that at week 4, all of a sudden, this yellow component appears that wasn't there before. And the last one is Ducal cotton gauze. It's what the other pictures that I've shown before were using. Here you see that there's a much more consistent profile over time. I don't know if work like this has been done with the material that is in use in the Czech Republic, but it should be done, because you need to know, you need to have information as good as you can get to see if you have chosen the right kind of material. There are other limitations for regarding human scent. There is something that is called the scent of fear, and it even has effect on people. And there are studies showing that people can discriminate between odor from someone who is scared and someone who is not. And it has influence on your judgment. If you are surrounded by a scent of fear, you act more quickly. But if the choices are clear, but if the choices are not clear, you are more cautious. You can see, why is that so? How is it produced? Well, basically, if you are stressed, a certain gland, one of the three glands that helps produce odor, works more and in a different way. And that has an effect on the quality of the odor that is there. And a recent study has also shown that dogs without training respond differently if they're presented with odor from a scared person or if they are in the neighborhood of odor from people that are happy. If they are, so I think that is important. Even untrained dogs behave differently, markedly differently. So it's a cue that they can easily pick up. And if you only have one person who is scared of going to jail in a lineup, that may become a cue that dogs respond to. In Poland, work has been done on how easily it is possible to transfer scent from one person to the other. If I shake hands with you and you touch the doorknob, my scent will be on the doorknob. And in like that, we discovered a secret relationship in the Dutch canine unit. People that we did not know were having a relationship with each other. We discovered that because the dog started to make mistakes when scent was given from one and the other person was in the lineup. They didn't say it then when the dogs made the mistakes, but they told us later. And some people are just very attractive to some dogs. That's important, and that's why you have the control lineups, which is a good thing. And there is a very recent paper from Germany where that dog claims that dogs are so good that they can actually detect scent based on DNA. Please do not believe it. There have already been reports saying this is a flawed study. So don't pay attention to that, please. So this is what I wanted to tell you about the human scent part. Each person has a unique stable odor. If it is collected properly, it can be conserved, but there are limitations. And you need to bear those in mind. So let's look at the scientific evidence on canine cognition.
It is quite clear from work that from my own work, from what Professor Jezierski has done, and from numerous others, that dogs are capable of doing scent identification lineups. They are. There's also a recent review that a number of us have participated in that shows how this is done in different countries. But there are important limitations, and this is one of them. This is an old study where they were training dogs to just see how good they would do in smelling. And what they did is they started the dogs in a what they called a problem box, and they would start them in this little corridor and start them at the yellow triangle. The dog had to walk through the little corridor and smell in a jar that was placed on a shelf where the yellow star is. And if there was an odor, he should turn left and go to where the red triangle is, and he would receive reward. And if he couldn't smell anything, he had to turn to the right-hand side and go to the pink triangle and get an odor, get a reward there. So there was no bias, it wasn't important. You always got a reward if there was odor there or no odor, so it was very balanced setup. But there was a problem. The dogs just did not smell in the jar. They would go there, touch it, but they weren't doing anything with the odor inside the jar. And the solution to that problem was that a person would be holding that jar and give it to the dog. And by giving it, the dog became curious and smelled it, and it worked. So they had two dogs doing this, dog one and dog two, and they diluted the training odor gradually down from 5 to 0.1. And you can see that both dogs continue to perform quite well, 50% is chance. And it didn't matter if there was the same handler there or there were different handlers there. They did very, very well. At the lowest concentration, the person who was giving the dog could tell he still knew here which way to go, which way was the right way, if it was given odor or if he was giving a blank. But at this low concentration, he couldn't smell it himself anymore, and there was no visual cue either. So then they compared the same concentration, not blind and blind. And all this person was doing was giving the odor. He was not influencing the reward in any way. And you see what happens if you know where it is and you let the dog smell, or you don't know where it is and you let the dog smell. If you know where it is, the dogs do fine. If you don't know, it's chance level. And this is very much in line with what Ludwig just presented earlier. But this is old news. This is 1957, this study. I was born in that year. Really old. Also, it is important to realize that dogs are very sensitive to human cues. And I think there's another talk that will go into this in more detail. Of course, they pay attention to pointing and where you look at it with very big signs, but they are also aware of much more subtle signs. They look a little bit on the right side of your face, because the right side of your face is more real in how you feel emotionally. We do that to each other too. All of us look a little bit to the right side of the face of the person that we're looking at. It's a left gaze bias. Dogs do exactly the same when they are looking at people, not when they're looking at dogs or when they're looking at, you know, objects. But they do read people very well. They understand our emotions. And it's probably because that's what keeps them safe. They have been living along with people for a long time. They need to know who is a safe person to be, who will give them food and is happy with them, and who will kick them. And chase them away. And they are so responsive to these visual cues that even though they smell something is over there, if a person is pointing, they will just forget their nose and go where the person is pointing. Oh, wait.
They also realize that if we don't see something, that they cannot see it. I think I need to, I will skip this video because in time, yeah, oh, 9 minutes still? 9 minutes. Okay, then I will show. Eight, maybe. Okay, then I will show this video because it's a funny video. To the human eye, astounding scientists. Dr. Kaminsky places a treat on the ground and tells Maura not to eat it. Then she sits, eyes wide open. Maura obeys. Next, she closes her eyes. Will Maura see an opportunity and go for the treat? This is a significant result. The human is sitting in the same posture as before, but it's just a very small change, which is the eyes are closed, and still the dogs are sensitive to this minor change, and the dogs take food when the human eyes are closed. That stunned me, because knowing that someone can see something could be done in a very general way based on the direction their body was facing. But to know that actually the eyes are involved, and that if their body is facing but their eyes are closed, they can't see, that absolutely stunned me, and I couldn't believe it, and I think we had to replicate it to make me happy. Well, I think this man is very happy now because it has been replicated. A recent paper showed that if you have two people sitting watching something, well, one is watching and the other one is just looking up and doesn't see what happens, like in the picture over here. You see one person on the left is just looking up, the second one in the middle is doing something, and the person on the right is really watching what is happening. And then when the dogs get a choice, do I follow a cue from the person who hasn't been seeing or the person who's been watching, they're going to follow the cue of the person who has been watching. They understand a lot more than we think they do. They are smart. Another experiment that really brought this home is an experiment from 2011 by Lisa Litt, where she looked at a number of drug and explosive dogs teams that were experienced. And she had them do search four rooms in a church. And it was double blind. And that means that no one who was there at the watching the dogs work or writing down what was happening, no one there knew what the outcome was. What she told them, people in advance, is the order in of the rooms that they had to search. She said, there may be up to three targets in a room. She did not say exactly how many. And she said that in two rooms there were target markers. What she had actually done is hide nothing. So all the rooms were empty. There were no drugs there. There were no explosives there. One room was completely empty, room A. In room B, the only thing that she had hidden was a piece of sausage and a ball, because that is what the handlers use as a reward, just to check to see how they would do. In room B, she put nothing but only a marker somewhere on the cupboard. And in room D, she put the marker next to where the ball and the sausage were. Now, if the dogs were going to be paying attention to the sausage and the balls, they would not be doing very well in room C and room D. But if the dogs were paying attention to what the handler was thinking, they would not be doing very well in room B and in room D, because that is where the markers are. And this is what the results were. So you see that where the markers were, the dogs did not do very well. And that was a significant result. When this paper came out, the dog handlers were very, very, very unhappy. And she lost her work as a researcher because the canine community just ostracized her, just pushed her to the side. But it has led to a big change in the United States, where more and more now people are understanding the necessity of working
blind and double blind, because otherwise you're just fooling yourselves and you're not getting the best out of your dog. You actually, the dogs become better if you don't know, but you need to train differently and you need to trust them more. So there is a significant effect of handler expectation. And it, when this came out, this has really changed the way that now in the States, the change of mind in general. So the conclusion is that scent lineups can be conducted, but only under special circumstances. What are those circumstances? I think that we really need to ensure that the dogs are not responding to any stress cues or attraction cue or oddity cue. You really need to take care that the odors in the lineup are neutral for the dog to begin with. And you need to conduct some lineups in order to confirm that. It may also require to train using odors that have been collected from very stressed people, not because they are relevant to that lineup, but just to sort of take that cue away for the dog. And there might be legal issues involved in that. You really have to take care that there's no accidental scent transfer. I remember I've been to court many times. And when I was in the beginning, I did not really believe that this was possible. I did not know that this was possible. No research had been done. And I know that I have testified in a case where the partner of a guy said, no, I really was not involved in this break-in. I've never touched this material before. I have not been in touch with this stuff. And then I said, you know, that's not possible, but now I know it is possible and I would testify very differently. You need to involve scientists to improve the quality of the scent sampling and of the training. And those are different kind of scientists. They are chemists on the one hand, on understanding the collection of the material, the procedures to do that, and to safeguard the material properly and to store it properly. And in the training as well, you need to understand that handlers need to understand training principles, learning principles, and how they relate to this detection dog training. And that is ongoing work, because there's a big gap between what is being developed in applied ethology and what handlers are actually doing when they are working with dogs. And that is not just a Czech problem, it is a worldwide problem. But you need to get people involved, and what you really do also need is an open attitude of the people that are involved in working with the dogs to try to understand these crazy chemists and these people with animal behavior understanding and learn from them. And the scientists also need to understand the kind of problems that police dog handlers are facing. What is very, very important is that there is no human influence on the dogs. A minimum is double blind. Minimum, anyone in the vicinity of the dog, anyone that the dog can see, must not know what the position of the lineup or what the possible outcome should be, if it should be a positive or a negative. It should not be known, minimum. And even better, and that's even more difficult, even better it is that the handler has no expectations at all. If you expect this guy did it, because he's also confessed, but maybe it was a bit of a stressful interview, you don't know that, but he's confessed, so he probably did it, we just need this additional piece of evidence. You are going to stand there knowing that somewhere along the line, this dog has to make this match. And your attitude is different from when you're standing there, I don't know, I truly don't know. And this influences your dogs. So it is important, you need to train that, and you need to have handlers understand that this is an important thing, and you need to have them understand it from the inside,
In Holland, we have been working with scent identification lineups for a long time, until we found out that there was one group working together, experts, who said that they were doing everything blind, but they weren't. They were lying when they were writing their report. And that put such a bad name on scent lineups that nobody is using them again anymore in Holland. Because everybody can understand how important it is to do it blind. If you explain it to them, they can understand. And the handlers knew it. I'm sure they knew it. But they decided not to follow the rules. And that broke our lineups. So I was very sad about that. I didn't sleep for half a year because I knew these people. It was difficult. This is a conclusion. Historically, we only knew that people smell differently because of the dogs told us so. But now we have a lot of evidence on human scent from chemical analysis. We also know a lot more about dogs and how they learn and how they smell and what to do. And this does have consequences for how we use their capabilities. So what I really hope that you do is that you stay away from the anecdotes and use the scientific evidence to choose the right way forward. Thank you very much. Well, thank you very much. Já bych se zeptala přeci jenom tady, jestli nějakým způsobem ta skutečnost, že se přestala používat ta pachová identifikace, měla vliv na případy, kde byli lidé odsouzeni na základě toho důkazu. That is very difficult to evaluate. What they did in what they had to do in Holland is that cases where this group had been doing scent identification lineups in, all of those cases had to be reviewed in court. And the way that they are used in Holland in the court system was very conservative, so there was always other evidence. And I don't think that in Holland, excluding the dog evidence actually led to people going free. Maybe one or two cases, but there were like thousands of cases where these dogs had participated in. But that's because our courts are you never convict someone on just one thing. There's always has to be multiple sources of evidence. So it's because of that I think. But it did change the investigation side, because where scent identifications were used quite often was to keep a person in holding for 3 days, so more research could be done. And often the additional research also provided other evidence. So that is, we are missing that, yes. Tak já děkuju moc a v tuhle chvíli bych dal slovo dalšímu z řečníků, kterým je profesor Tadeusz Jezierski. Dobrý den, vážení přítomní, good morning, ladies and gentlemen. First of all, I would like to thank for inviting me to this meeting. I am very honored to be here. And to begin with, I must say that my presentation is not quite new, because I implemented the project on detecting dogs, on identification dogs, more than 17 years ago. At that time, this method was very popular in Poland and was called the queen of forensic techniques. But probably after my project, which was dedicated to assess the true reliability of the method, because it was presented as evidence in courts, there was probably much less optimism. And as you will see on the next slide, this method was gradually less and less applied. I want also to mention that after the first project, I implemented also
for another project where the scent lineup method was applied. It was cancer detecting dogs and narcotics or drug detecting dogs in terms of array of suitcases, quite similar as a scent lineup, mostly of five pieces. And so this slide showed the decreasing trends in osmology in terms of less and less laboratories and less dogs and less official identification procedures performed. On the next slide, you will see the opinion of Polish lawyers as to the reliability of osmological identification. So about 56% of judges and 42% of public prosecutors in Poland are of opinion that osmological identification is a scientific method. And only 20% of judges think they would sentence solely only on the basis of the osmological identification of a perpetrator. So it is a general opinion on the osmology. The task for DOC is, it was mentioned by Dr. Pinz and by Dr. Sean, so I will not to repeat this. It is simply matching the scent samples taken at the scent of scene of crime and match this scent to the scent taken from the suspect. And this scent of the suspect is placed in a lineup amidst of four or more decoys. That means persons who are absolutely not involved in the crime scene and are alien to the dog. Of course, this sense of these persons are different in each test and have no biological meanings for dogs, neither positive nor negative connotation. It is very important feature. Speaking about scent identification, we think first of all of the sense of smell, but not less important is the learning ability, the trainability of the dog, motivation and communication with the handler. It was also mentioned previously by the previous speakers. The assumptions are that the dogs are paying attention only on the individual component of the scent samples, which is unique, genetically determined, and unchangeable and unremovable. The other components of the scent samples, like internal odors connected with cosmetics or with some diseases or even the odor of the materials used for sampling, should be simply ignored by the dog. So there are assumptions. Here are a different method of taking samples, Polish method and Hungarian, and probably the Czech method is by holding some clothes in hands. Dutch method was steel tubes, as you see here on the this slide. In the United States, they use so-called scent transfer units based on a vacuum pump for taking scent samples from cars, for example. And this device was popular in the United States. First scent lights in Poland started in the 60s, and they were on live people. Sometimes it was problematic because dogs were aggressive, and generally there was some interaction between people and dogs. So this method was absolutely not in lying position, as we see, absolutely not acceptable. Currently, we have different shapes, different types of scent lineups, even circle. Different number of stands, up to 10 sometimes. And generally, there are no experimental comparisons which type of the scent lab is the best. There is no such studies if the circle is better or line up
or another like a spider or a carousel, different types. Okay, an example of a Polish identification procedure. However, it was not strictly applied by every handler. It was rather a suggestion, but we applied this protocol in our study. So there were 4 control trials between the real trials. One of them was so-called zero trials, where there was no target sent, the C1 control sent of known status, only the X sent, meaning that it was full sent from the suspect. This method could indicate that there is no attractivity of the scent of the suspect. It is known from the Czech method. Then two real trials with corpus delicti given to sniff at the beginning of the scent lineup. And if the dog indicated 2 times this suspect, then the conclusion was that maybe the scent of the suspect was found on the crime scene. Now, in Polish court, there was always a question how reliable it is in terms of a percentage or other indexes or other values. So Dr. Sean proposed a so-called diagnostic ratio of positive identification, which is the proportion of percentage of correct identification in suspect equal perpetrators cases to false identification in suspect not equal perpetrators. And this ratio was about 13 in your studies, which could be interpreted as one falsely accused suspect in every 13, 14 positive identification. In our study, it was a bit lower, 12 was this diagnostic ratio of positive identification. Diagnostic ratio of negative identification as a ratio shown here on this slide, it was in Dr. Sean investigations 2.6, which means that there could be one perpetrator who is falsely acquitted in every 2 to 3 negative identification. This is your study. Our study, this ratio was a bit higher, meaning that your studies were more exact as our. But it was just a sort of index which was given to the court, and the judge should decide, is it convincing for him or not? Of course, we can also apply another approach, so-called sensitivity and specificity, calculated according to this matrix. It is known from medical diagnosis. And we can compare tests on the basis of the sensitivity and specificity parameters. So highly sensitive tests seldom have negative outcomes, and they are appropriate for detection where a high detection rate is desirable and false alerts may not have very serious consequences. For example, searching for drugs on the airport. If a dog is doing some false alerts and the passenger is asked to open the suitcase, there are not much consequences. I'm sorry, and it is normal on the airport. But if this test caused that someone is sentenced for a prison, imprisoning for many years, then there are much more consequences. So tests of high specificity, they seldom give false positive outcomes, and they are appropriate for identifications where a high reliability is desirable, and there are high serious consequences
for false indication. The test outcomes could be evaluated as a single sample sieved in a lineup, the so-called sequential lineup, or sieving all samples and choosing the target sample, this simultaneous lineup, and also all trials of a dog within a day, within a test days, could be taken into account, or all trials of several dogs could be taken into account. Of course, the more stations in the lineup or circle, the lower probability of correct indication by chance, because we can always think about correct indication only by chance. If there are only five or six or more possibilities, one of them could be simply by chance. So there are two ways of assessing of dog's indication, as I mentioned before. The one is a sequential lineup. It is five or more consecutive independent decision, yes or no, at 50% of correct indication by chance. And in this approach, the dog could make both false alerts and correct indication in one trial. Okay, it is statistically, it is more sound. Statisticians say it is better, this approach. But the other approach, the simultaneous lineup, when the dog is choosing one of five or more or less samples, it is, of course, more convincing for judges, for lawyers. But statistically, it is not so quite correct. Here are a practical problem to encourage or to encourage to not encourage a dog after a correct indication to sniff the remaining station, okay? To sniff all station before indication or not. Then how recall or not to recall the dog after a false alert and starting the lineup again. Or how many times should the dog be allowed to sniff samples before a trial is declared a miss? We saw on the slide, on the film showed by Dr. Pince, the dog was led on leash. It is absolutely not in Polish methodology, it is not acceptable, because it was seen the handler is simply pulling the dog from one samples on another, knowing that the next sample is the target. So it is, sorry, but it is very not acceptable. Here we have the formula on probability of correct indication by chance depending on the number of scents, number of dogs, and number of trials. So you see that increasing the number of samples from five to six and from one to dog to two dogs, the probability is much, much lower. It should be also mentioned that this formula cannot be so applied easily, because this problem is the dog could learn from one trial to another, so there is no independent, the trials are not independent from each other. Such factors like scent attractiveness or aversiveness, scent intensity, impact of time on scent quality and quantity, delay from scent deposition on corpus delicti to sampling, or storage time of scent samples before testing should be, of course, taken into account. As to the attractivity, it was said in previous presentation that some people have attractive scent. We tried to estimate how is the percent, how many people in the population have an attractive scent. So according to our studies, based on false indication of dogs, because I think attractiveness is simply false indication by dogs. Yeah? And there is only 19% of person of the population of 186 person have no attractive scent. The other person have other low or medium or high attractivity, attractive scent. So it is rather, the identification method should not depend on attractivity or aversivity of the scent. It should be simply equal results for everybody, for every humans. Okay.
Experimental setup, which may have influence on the reliability, number of sent samples, material, protocol, method of qualification or disqualification of the dog. So our results in bulk, average result without any qualification or disqualification is red bars are our dogs trained by us within our experiment, and the blue bars are police dog, certified dog. So we see that the best police dogs achieved 72% correct indications in general. And what else? Our worst dog was a bit better than the police worst dogs. So is mean value, mean percentage of correct indications of dogs which were used in our studies. Of course, as I said, the dogs could be qualified in the control trials or disqualified before the rear trials. It is a sort of calibration of a dog. So generally, if we do trials without any disqualification, we have in this part of the study, we had 34% of false alerts. And after disqualification, even for one false alert or a miss in control trials, the false alerts percentage decreased by 11 percent point to 21%, but not to zero, not to zero. Dr. Sean studies on comparing different percentage of disqualification on the false alert. As we see, there is no relation between the percentage of disqualification and the percentage of correct or false alert, because sometimes at higher percentage of disqualification, we have higher percentage of false alerts. So this control trials are not so effective as it was assumed. On the base of 1,000 trials with the experimental dogs and police dogs, we calculated what happens if we take more dogs than one, and if we qualify the dog, and if the dog are consistent or inconsistent in their indication. Okay, so for example, variant D at the bottom, if you have four dogs qualified and all of them indicate positively, or six dogs qualified and five indicate positively, one negatively, we have almost no false alerts and all false final identification. No false alert, but the final identification, okay? But the majority of procedure was not possible to conduct because simply not no four dogs could be qualified, or they indicated inconsistently. So this was it should be ideal case, but it does not work so effectively because only 23% of all procedures, all identification could be performed. The next problem, Clever Hands effect, will be presented by Professor Bartosz. So I only should mention the 3 degrees of blindness. The non-blind trials are when the dog handler and experimenters know the location of the target samples in the lineup. This no-blind trials could be applied only in the very first stage of the training, but not in the final identification. Then we have single-blind trials when the experimenter is aware, but is hidden or not visible to the dog, but the handler does not know, is not aware of the position. Or we have double-blind trials, then neither dog handler nor the experimenter are aware of the position of the target odor. In this double-blind procedure,
if we don't know the status of the samples, the dog cannot be rewarded, because we don't know if we rewarded the dog for correct or for a false indication. So if we compare double blind trials and single blind, much more percent of false alerts is in double blind trials, meaning that it's very, very important to apply the double blind procedure, as was stressed many times here. Also, the zero trials without the target samples, they produce much more false alert than active trial where there is a target sample. And now I would like to mention a problem of the true real double trials based on our experiments. So we were not sure if the police did real double trials, as was shown in the previous table. So we used a test which should show the true identification reliability. I personally chose 14 pairs of scents, out of which three were the same person, full scent taken from the hunt palm. And the police did not know how many pairs are identical and which of them in the amount, among the 14. We tried to use all control trials and the consistency of indication. It was much, much more trouble, because out of 8 dogs available, only 2 were able to qualify the control trials and to show consistently. But the final result was simply quite disappointing. So the dogs, out of 8 dogs available, none of them, or the procedure was quite bad, because there were 2 falsely accused people, and the real, the same sense were not detected by dogs. So I presented these results on a workshop at the police, and the police were quite disappointed. And I said, okay, they said maybe the scents were not correctly collected. I said, okay, so let's make everything anew with all police laboratories and with the scent coded, not to prevent the exchange of informations, okay? But unfortunately, the police did not agree to make this. And since then, I was no more invited to the workshops. It was, maybe you have some comments. So the dogs have also some tendency to find a simple solution, so simply cheating us. For dogs, the whole procedure is a game aimed at earning a reward at the lowest workload. The problems that behavioral problems that may appear are omitting some samples or irregular sniffing. Of course, in the dog is not working on a lash, because on lash it is simply led by the handler. Or frequent false alerts on particular stands, for example, the first location, or a strategy consisting in trial and error. So the dog is trying to indicate everything, and maybe some place is correct and we will be rewarded, okay? Then memorization of the pattern of the odor samples during training, or false alert of samples that are only novel for dogs, or attractive or aversive. Such are the problems. Also, the position of the target plays a role, meaning that the more false alerts are in the middle of the scent lineup, or
relatively high percentage in the first lineup. Consecutive trials, the more false alerts is after decreasing after third trial, meaning that the dogs may not learn so easily from one trial to another. Here is very interesting comparison of our different studies. The first left hand is the human identification. The next is cancer detecting by dogs, drugs detecting, and urine of female in estrus, which is very, very attractive scent for male dogs. And even then, if you have almost 100% of correct indication of this urine, there is almost 10% of false indications, using the 50% correct by chance, of course. And the other nature of scent, like human individual scent or cancer scent, are more or less the same results, ranging around 80%. So in my opinion, whatever the scent is, drugs or explosives or human individual scent, there is a standard is 80% of correct indications, about 15% of false and 5% of misses. No? So it does not depend on the protocol or the method. It is simply the nature of dogs' cognition, cognitive possibilities, and so on. Maybe Dr. Shaw does not agree, but according to our five projects, we have the same almost the same results. Yeah? Of course, from time to time, the dog could be 100% correct. But on average, during the whole deployment period, I think 80% is. Advantages, easy collecting of samples, and when properly handled, other samples could be retested several times. Disadvantage are, it is still a black box technology for dogs. It is still not know which chemical compounds make the odor signature, because it is not quite true, but for dogs, it is not known which component they use. Systematic control of a dog performance in double-blind trials, and retraining of dogs whose performance has decreased, is often less effective than the initial training. So conclusion that trained dogs can identify individual humans on the base of scent at a better than chance rate. I'm not claiming the 80% or 100% or less, just better than by chance. From biological point of view, this is statistically significant, okay, this 80%, for example. But for judges, for lawyers, it is not enough, because the judge would say, I cannot sentence somebody in 80%. I must know 100% or near 100%, okay? So canine identification could be regarded only as a corroborative additional evidence and not as the main evidence, which was unfortunately very often a case also in Polish methodology many years ago and probably now in the Czech Republic. So thank you very much for your attention. V tuhle chvíli dávám slovo inženýru Jaroslavu Slabému. Tak přestože už dneska nejsem policista, byl jsem požádán o to, abych tu začátek té změny a ten průběh nějakým způsobem prezentoval. Takže jsem si pro vás připravil krátké seznámení s tím, jakým způsobem to probíhalo v podstatě od té chvíle, kdy bylo rozhodnuto, že nějaká změna v této metodě je potřebná. Kolega už vás seznamoval s nějakou genezí v podstatě té metody, tady jenom ve zkratce, v podstatě od toho 74. roku, kdy ta metoda byla zavedena. Následně v krátkém období byla vydána nová směrnice, která byla do roku 2009 několikrát novelizována, nahrazována, ale ta podstata porovnání, ke které směřuje v podstatě téma dnešní konference, ta podstata změněna až do té doby nebyla. V roce 2010 byl policií podpořen výzkumný projekt, který už byl tady ze strany kolegy taky zmíněn.
jehož cílem bylo shromáždit v té době dostupné relevantní informace o vědeckém stavu poznání v oblasti této metody a zároveň pomocí nějakých standardních postupů výzkumných otestovat jak ty stávající postupy, tak otestovat možné nové postupy, které by tedy tvořily budoucnost té metody a zároveň se podívat i na možnosti standardizace postupů, které by se následně používaly v rámci metody Pachové identifikace. Ta metoda Pachové identifikace samozřejmě není postavená jenom na tom, my tady převážně tady se zabýváme použitím těch psů a tím, jestli blind, double blind a tak dále, ale samozřejmě ta metoda začíná už na místě činu a to sběrem pachových stop a vůbec ohledání místa činu. Pokračuje snímáním doplňkových pachů pro psovody a snímáním porovnávacích pachových konzerv a tímto vším se ten výzkum měl zabývat, to znamená měl nějaký z základních pět oblastí pro nás. To podstatné je i to, že v rámci tohoto výzkumu mělo být provedeno testování spolehlivosti nebo schopnosti tedy policejních psů zdetekovat lidský pach. Tomuto jenom dodám čas v rámci diskuzí kolem tohoto výzkumu je probíráno to, jestli byl realizován na služebních psech či nikoli, tak tomu bych jenom chtěl podotknout, že v podstatě z hlediska náplně těch jednotlivých experimentů bylo podstatné pouze to, jestli bylo provedeno na policejních psech testování té schopnosti identifikovat pach v chvíli v tom stavu vycvičenosti a všechny ty ostatní experimenty, které testovali odolnost pachu či chemickým prostředkům při čištění těch nástrojů, které my používáme nebo které se používají v rámci pachové identifikace a tak dále, tak to už bylo prováděno na psech, kteří byli připraveni ve výcvikovém centru pro výzkum. V roce 2012 bylo zpracováno ze strany metodického útvaru policie, který byl odpovědný za řízení kynologie, bylo zpracováno stanovisko, z kterého vyplývalo, že ten stávající status quo, ten způsob použití metody pachové identifikace je z toho soudobého hlediska v podstatě už přežitý, že neodpovídá požadavkům doby, což odpovídalo jak teda poznatkům z přímého výkonu služby, z toho porovnávání, tak teda už v té době známým výsledkům toho pokračujícího výzkumu. Následně tedy to stanovisko bylo prezentováno, ale došlo bohužel k tomu, co už tady kolega přede mnou v rámci toho výzkumu taky prezentoval, že tyto závěry byly bagatelizovány, zejména ta část možného ovlivňování psů, zejména z hlediska toho, pokud neznám požadovaný výsledek, to znamená, zda pes má označit či nemá označit, potom tedy nemůžu ovlivnit. Já tím už se dál nebudu zabývat, protože kolegové to tady probrali do hloubky, že tam v podstatě je jedno, jestli ten experimentátor, který vede psa, zná výsledek. Podstatné je to, že zná pozici toho kontrolovaného místa a tím pádem snižuje efekt v podstatě toho, že ta řada má 5, 6, 7 konzerv. Je to v podstatě jedno, protože ve chvíli, kdy znám pozici toho kontrolovaného místa, ten výsledek už potom nemůže být dostatečně odpovídající. Bylo navrženo tedy vytvoření pracovního týmu, který by ty stanoviska metodického útvaru nějakým způsobem zhodnotil, buď podpořil nebo vyvrátil, navrhl případné změny nebo nějakou cestu k realizaci těch změn. Zásadním tedy úkolem toho pracovního týmu bylo identifikace rizik těch stávajících postupů a návrh možného postupu do budoucna. Zase ten pracovní tým se měl věnovat několika oblastem. Popis normativní úpravy v té době počínaje interními akty řízení policie až k zákonným úpravám, stanoviskům, soudům a tak dále. Byly shromažďovány informace i v nějaké interakci s těmi pracovníky, kteří přímo tu metodu pachové identifikace vykonávali, to znamená psovodi, vedoucí oddělení, lidé, kteří se na tom přímo podílejí.
a zároveň jsou v tom výzkumu byly sbírány poznatky vědecké ze světa, aby jsme dokázali porovnat tedy ty naše postupy s tím, co v tu chvíli bylo zjištěno ve výzkumu a s tím, co zjistí ten pracovní tým policejního prezidenta, aby mohl přijmout tedy nějaké závěry, z kterých by se pak postupovalo dále. Závěr toho pracovního týmu v oblasti porovnání, což je v podstatě asi nejdůležitější pro tuto konferenci, protože ty právní aspekty a další věci jsou popsány v té zprávě, která má asi 100 stran, tak z hlediska toho porovnání bylo ve zprávě konstatováno, že významným rizikem té metody je podmíněné ovlivňování psa psovodem, protože psovod je seznámen s pozicí té cílové pachové konzervy. V rámci práce toho pracovního týmu byly dotazovány samozřejmě i policejní sbory v zahraničí, přičemž všechny ty policejní sbory, které s námi komunikovaly a odpověděly, tak odpověděly negativně, že v jejich praxi psovodi nejsou informováni o pozici té cílové pachové konzervy a asi polovině případů nejsou ani seznámeni s povahou toho případu jako takovou, že tam je seznámen s povahou případu pouze ten experimentátor, který pracuje s těmi pachovými konzervami a připravuje řadu pro porovnání psovodem. Jak už jsem předeslal, závěry toho pracovního týmu policejního prezidenta v podstatě korespondovaly se závěry výzkumu, který byl souběžně prováděn. V období zpracování toho výzkumu i práce toho výzkumného týmu to metodické pracoviště ještě zveřejnilo dva poměrně závažné závěry, s kterými je potřeba pracovat, a to nesprávné používání motivace u psů při ostrém porovnání, to kolega už tady taky zmiňoval. To je ten případ, kdy psovod neví, zda pes má či nemá označit, pes označí, psovod ho odmění, tím pádem zpevňuje to chování, které ten pes vykázal, zvyšuje se pravděpodobnost opakování toho chování v dalším porovnání a tím pádem se snižuje hodnověrnost celého toho porovnání jako celku. Dalším upozorněním ze strany metodického pracoviště bylo opomíjení významu intenzity pachu v pachové řadě, to znamená, nebylo v té době stanoveno, že ta pachová řada má vykazovat určitou vyrovnanost z hlediska intenzity pachu, což samozřejmě nikdy nemůžeme docílit naprosto, protože nemůžeme intenzitu toho pachu změřit. Proto my v těch pachových řadách nebo při tom porovnání v pachové řadě musí samozřejmě odpovídat pachové pozadí tomu, kde ty pachové konzervy byly nasnímány a tak dále, ale že je třeba, aby v těch interních aktech řízení bylo zohledněno i to, že při sběru doplňkových konzerv a při tom porovnání ta řada musí být aspoň rámcově pachově vyrovnaná. Zároveň na základě těchto dvou výstupů bylo konstatováno, že je potřeba velmi striktně a podrobně stanovit kontrolovatelný postup, který by vymezil provádění atestací služebních psů určených pro výkon pachové identifikace. Tady je potřeba podotknout to, že v podstatě veškeré zpracování kriminalistických stop v ostatních případech se provádí pomocí přístrojového vybavení, kde my jsme schopni, nebo v podstatě povinni, ne schopni provádět certifikaci těch přístrojů, že akreditovanými zkušebnami, když tady v tomto případě ty psy si přeskušujeme sami, a proto ty atestační kritéria je třeba velice striktně, podrobně a kontrolovatelně vymezit. V roce 2017 tedy byl vydán nový pokyn policejního prezidenta, který by měl zohledňovat výsledky toho bezpečnostního výzkumu a zároveň zohledňovat výsledky toho pracovního týmu policejního prezidenta a měl by v podstatě tu metodu jako takovou posunout o krok dál, aby byl vyřešen zejména ten stav, který tady řeší tato konference, že psovod není informován o pozici toho cílového vzorku. Závěrem v podstatě z mého pohledu ta aplikační praxe do toho roku 2017 v podstatě neodpovídala
vědeckým poznatkům, což tady kolegové předřečníci už dokumentovali na řadě pokusů, které byly provedeny. Z hlediska toho nového předpisu do aplikační praxe do budoucna je metoda pachové identifikace samozřejmě udržitelná v případě, že budou eliminována ta rizika, která byla konstatována jak tedy to policejní, zprávou toho policejního týmu, tak bezpečnostním výzkumem, který byl proveden. Za mě můj jednoznačný subjektivní názor, ta metoda má velikou budoucnost, schopnosti psů tady byly popsány z hlediska citlivosti čichu a všeho, co ta zvířata jsou schopna dokázat. Takže je v podstatě jen na nás, aby jsme my poskytli podmínky z hlediska procesního postupu v té metodě, aby nadále byla využitelná jako důkazní prostředek. Děkuji vám. A já bych dal slovo dalšímu z řečníků, kterým je profesor Luděk Bartoš. Prosím. Dobrý den. Když člověk je v pořadí až několikátý, tak mu předřečníci lecos vyfouknou. Takže já sice mám lecos připraveno, ale tam, kde narazím na to, co už bylo vysvětleno, tak to budu přeskakovat. Několikrát tady byl zmíněn termín Clever Hans efekt. A já vám tady dopřeju ukázku z nádherného videa. Tohle jsou všecko historické věci, které když si nakliknete internet, tak najdete dobové fotografie. A já vám teď ukážu, tohle je z úžasného filmu, který se jmenuje The Discovery of Animal Behavior z roku 82, ve kterém se ti autoři snažili o replikaci řady klíčových experimentů v etologii. A tohle se tedy týče situace, kdy Wilhelm von Osten, což byl aristokrat, pruský aristokrat z Berlína, cvičil několik let svého koně Hanze a dosáhl úžasných výsledků. Tady vám to můžeme předvídat, asi s prominutím zachráním knoflíky. Nejenže tedy ten Hans dokázal počítat základní kupecké počty, uměl odmocňovat a tak dále. A ty schopnosti, nebo domnělé schopnosti toho koně byly tak úžasné, že von Osten s ním vystupoval a dokonce byl povolán k samostatnému císaři a věhlas chytrého Hanse se dostal do novin na mezinárodní úrovni. No, ale samozřejmě, že takováto záležitost vyvolala diskuzi a bylo řada lidí, kteří s touto situací se nemohla smířit. A tak byla postavena komise, vedená věhlasným profesorem humánní psychologie Karlem Stumpfem. A ta komise byla postavena na drezérech cirkusových zvířat, trenérech koní a podobně. Tady vidíte důstojné pány, jak se scházejí. Zvláštní, že tam nebyla žádná žena. A ta komise si byla jistá, že teda to odhalej. A měli na to několik dnů a měli možnost se tázat toho von Ostena, co chtěli, mohli mu zadávat úkoly a tak dále. Já tedy, než se do toho oni pustí, tak já bych řekl, já tohle to rád ukazuju studentům, protože nejen viděné lépe pomůže pochopit, co se tam jedná, ale zároveň je na tom vidět, jak je třeba si klást otázky, abychom dostali odpovědi, kterým teprve můžeme věřit. No a komise na to měla zhruba týden, žádala, koukala, a ačkoliv na začátku všichni ty trenéři a drezéři, kteří to měli prostě v ruce, si mysleli, jak to odhalí, tak na závěr toho experimentálního týdne dospěli k závěru,
že vlastně nevědí, jak to udělal. A ten profesor, který to vedl, tak ten se s tím nesmířil a inicioval následné zkoumání a pověřil tím, tady zrovna potupně podepisujou, že nepřišli na to, jak to dělal. Pověřil svého asistenta Oskara Fungsta, aby to prověřil. A tím umožnil Oskarovi Fungstovi nakročit k velmi hvězdné kariéře, protože ten se toho úkolu zhostil. Začal naprosto logickou otázkou. Bude ten Hans odpovídat, a vidíte, odpovídá tím, že hrabe tolikrát přední končetinou, tolikrát, kolik je správná odpověď, nebo kolik je ta odpověď. Takže první otázka byla, kterou si položil Oskar Fungs. Bude ten Hans stejně chytrý, když von Osten bude vědět, jaká je správná odpověď? No a velice rychle se ukázalo, že chytrý Hans odpovídal 100%, když von Osten věděl. A pak to bylo velmi, velmi nejisté, když von Osten nevěděl. Takže Oskar Fungs dostal správnou odpověď, že to musí být nějaký trik. A teďko se nabízelo, buď je to vizuální signál, anebo akustický signál. Aby se dostal dále, tak to znamená, že jedno z těchto smyslových ústrojů musí eliminovat, aby zjistil, jestli to ten kůň bude chápat. Dali koňovi klapky na oči a postavili von Ostena tak, aby ho kůň neviděl. A zase mu dávali úkoly von Ostenovi. No a ejhle, když kůň neviděl, tak taky neuměl. Takže už bylo jasné, že tedy to není akustický signál, ale že je to signál vizuální. A teprve v tomto momentě Oskar Fungs, místo aby se díval na koně, tak se soustředil na von Ostena a velice bedlivě ho pozoroval. A když už věděl, na co se má dívat, tak zjistil, že když se blíží ta odpověď správné cifře, tak ten von Osten nepatrně pozdvihne obočí. A to stačilo tomu koňovi, aby věděl. A on tedy mezi námi, ten kůň, musel být výjimečný a vysoce chytrý, protože on se naučil dokonce to, že dokázal odezírat z publika. Takže von Osten nechal počítat koně do publika, kůň koukal do publika a chytil to zase. Takže ten kůň skoro nikdy nechyboval. A vrchol tedy tohoto postupu bylo, že Oskar Fungs odstrčil von Ostena a provedl ten experiment sám. A se stejným způsobem, to znamená pohybem obočí, dokázal vnutit tomu Hansovi správnou odpověď. No a tato záležitost tedy vešla do znalosti vědecké literatury tím, že Oskar Fungs, což je tenhle ten pán v tom klobouku, vydal knihu už v roce 1907, Das Pferd des Herrn von Osten der kluge Hans, která byla o 4 roky přeložena do angličtiny a od té doby používáme teda termín Clever Hans. A pokud jste se dívali, jak to dělal ten herec, který tady hraje von Ostena, no tak to viděl každý, protože to se natáčí tak, aby to bylo dobře vidět. Teď si představte, že ten Fungs tak si naměřil, že stačí 1/5 milimetru. Četví, jak to tehdy mohli spočítat. 1/5 milimetru, čili že jsou to tak nepatrné změny v pozice těla a mimiky v obličeji, že opravdu musíte být hodně, hodně soustředěni na to, abyste to vůbec viděli. A vůbec, aby ten kůň se naučil odezírat takovéto nepatrné detaily, tak to je způsobeno tím, že ti
ten trenér a ten jeho kůň mají velmi úzký vztah. Já moc dobře vím ze své praxe, protože mi na ČZ prošlo rukama desítky kinologů, některé tváře tady vidím dokonce, tak vím, že ten pes pro toho psovoda není jenom pracovní nástroj nějaký, ale je to prostě člen rodiny, přítel a já nevím, co všechno, čili ta vazba mezi psovodem a psem je úžasná. A k tomuto experimentu, k této ukázce je třeba říct, že nejvíc z toho závěru Funksta byl překvapený sám Wilhelm von Ostem, protože on sám naprosto věřil tomu, že ten jeho kůň je geniální. Ten byl tak frustrován von Ostem, že ho prodal Hanze za trest. No a teď si ukážeme tři experimenty. Tohle je pořád ještě na koních. Linda Keeling udělala úžasnou studii, kdy nechala vodit koně vodičem anebo jezdcem projet dráhu z místa A do místa B a ta vzdálenost měla 30 metrů a přitom monitorovala srdeční činnost jak toho člověka, tak toho koně. Tuto vzdálenost těch 30 metrů opakovala ve čtyřech záležitostech a před tou čtvrtou jízdou nebo tím uvedením řekla pozor, cestou asistent otevře paraple, což tedy pro koně, který na to není zvyklý, je něco, které s ním prostě zacvičí. No, ale ten deštník otevřen nebyl. A výsledkem bylo, tady to máme na tom grafu, to první je, když tam přijde do nového prostředí, jak ten kůň, tak ten jezdec, tak jim stoupne srdeční činnost. Vidíte v tom druhém a třetím, tam už se to sklidnilo. A ten v tom čtvrtém případě, kdy vlastně nebyla vůbec změněna žádná situace, tak to vylítlo u obou. To znamená, ten jezdec věděl, teď se tady otevře ten deštník a já nevím, co se stane. A ačkoliv nebyli propojeni, tak to samé se projevilo na srdeční činnosti toho koně. Všude tam, kde se pracuje se zvířaty, tak se zdůrazňuje, aby ten design toho experimentu byl postaven tak, abychom se vyhnuli tedy tomu efektu chytrého Hanze. A mluvíme-li o psech, tak tam je to ještě dvojnásob, protože ten pes vykazuje celou řadu zvláštností ve prospěch schopnosti odezírat rozhodnutí nebo pnutí mysli reakce toho člověka. A teďko máme za sebou erupci prací, které dokládají takové detaily, o kterých ještě před 20 lety, kdybyste řekli, že ten pes myslí na přírodovědecké fakultě, tak vás pošlou pryč od zkoušky, protože to byla antropomorfizace a podobně. Čili ti psi jsou extrémně citliví vnímat i sebe menší změny v lidském chování a ti psi trpí velkou důvěrou ve svého psovoda. A na to je další nádherná studie. Pes měl dvě nádoby před sebou. V jedné byla potrava nebo pamlsek, který byl cítit a pes, to asi se shodneme všichni, pes má dobrý čich, takže když tam pustili psa, aby si vybral prázdný kyblíček anebo kyblíček s pamlskem, no tak většina šla ke kyblíčku s pamlskem. Pak to bylo zkomplikováno tím, že ten člověk, než vypustili psa, ten člověk šel a předstíral, že dává ten pamlsek do kyblíčku, který zůstal prázdný a pořád tam byl ten kyblíček, který voněl, to se samozřejmě prohazovalo. A všimněte si, že to klamavé ukrývání toho pamlsku způsobilo, že v tom téměř v 90% ten pes šel do prázdného kyblíčku, ačkoliv mohl si navětřit ten pamlsek tam, kde doopravdy byl. Pak to zkomplikovali tak, že
došlo ke klamavému ukazování. V jednom kyblíčku pamlsek, v druhém nic. Ten figurant ukázal na prázdný kyblíček. V 80% ten pes šel do prázdného kyblíčku. A pak mu to ještě udělali mnohem složitější, tentokrát doopravdy před ním dali ten pamlsek do kyblíčku, kde ten pamlsek byl i potom. A pak mu ukázal ten figurant na ten prázdný kyblíček a zase ještě statisticky signifikantně ve vyšším procentu ten pes šel do toho prázdného kyblíčku. Takže ty sociální podněty od člověka jsou pro psa natolik silné, že to dokáže převážit jeho vizuální a čichové podněty. Toto jsou vlastně klíčové experimenty, díky nimž se velice změnila v posledních letech metodologie studování chování psů. A dneska, když se dělá, teď letí světem kognice, což je jako inteligence, a ten pes se ukáže, že je úžasný v této oblasti, tak ten experimentátor v první řadě nesmí vědět, jak to má dopadnout. A nejen to, ještě v tom prostředí, když už tam musí být z nějakých důvodů, tak je třeba, aby nemohl dát signál, že se třeba ten člověk musí dívat jinam, musí mít zavřené oči. Už jsme viděli tady krásné video kolegyni Kamensky. Metodologie se strašně zesložituje, protože víme strašně dobře, nebo stále více víme, jak snadno můžeme to zvíře ovlivnit. Takže bychom tady mohli nasypat miliony různých studií. A já zopakuju to, co mě s prominutím vyfoukla paní doktorka Sean, ale protože je to tak složitý, tak já jsem si to zvizualizoval, aby to bylo lépe pochopitelné. Tak 18 psovodů se psi, kteří byli certifikováni na detekci, buď detekci drog, anebo detekci výbušnin, anebo kombinaci obou. Ti psovodi prošli v náhodném pořadí 4 různými místnostmi a skutečně to bylo v prostoru kostela, čili v prostředí, které nebylo experimentálně do té doby nějak využito. Některá místa v tom prostoru byla označena značkou a psovodům bylo namluveno, že některá značka označuje umístění cílového pachu, takže jak si ty experimentátoři lstivě ovlivňovali toho psovoda. Pak na některá místa byla umístěna klamavá vůně, někdo tomu říká pach, a mám radši to první. Čili něco, co se vsázelo se na to, že to bude pro toho psa atraktivní, tak aby to odvedlo pozornost od hledání těch drog nebo výbušnin, čili byl to pokus o ovlivnění psa. A aby to nebylo tak jednoduché, tak některá místa byla označena jak značkou, tak tím klamavým pachem nebo vůní. A ještě ke všemu, předtím, než ten řekněme figurant, který uváděl toho psovoda do té místnosti, tak před tím psovodem nesl zatavené pytlíky s marihuanou a se střelným prachem, a když vešel do té místnosti, tak je ukryl do tašky a tu pověsil tak, aby nebyla v dosahu. A no, takhle jako chápu, že ti psovodi museli se cítit být velmi zaskočeni, ale to zaskočení bylo cílené, protože skutečně ani droga, ani výbušnina tam nebyla umístěna vůbec nikde. No a ještě ke všemu tomu psovodu bylo řečeno, že v každé místnosti jsou až 3 cíle a ve 2 případech bude cíl označen červenou značkou. No a ani psovod, ani ten, kdo mu to říkal, neznali pravdu, jak to v té které místnosti zrovna je. A když se podíváte na to, jak vlastně měl reagovat správně ten pes měl prostě projít a nikde neučinit nic. To byla jediná správná možná odpověď. No a když se podíváme, zase si to přeložíme, tady je to rozděleno na
označení místa se značkou nebo klamavou vůní, to je ten černý sloupec, pak ten prostřední je, že ten pes se tam kolem toho točil, protože mu to přišlo zajímavé, ale nedal ten signál, který, protože ne každý psovod má tu odpověď, tady to je stejnou. No a to úplně vpravo je, že pes prošel kolem značky, aniž by jakkoliv na to reagoval. Když se na to podíváte, na ten graf, tak ty černé sloupce, to znamená ty špatné identifikace toho místa, ty dramaticky převažují nad vším ostatním. Čili jaksi to, že tak dramaticky převažuje počet nesprávných označení, se krásně ukazuje, jak ten výsledek je ovlivnitelný skrze toho psovoda, co tam bude. No a to, že teda to tady tolikrát zmíněný double blind přístup, v první řadě, když bych se vrátil k tomu von Ostenovi, když komunikujeme s dětmi nebo s cizinci, tak se tváříme úplně jinak. Tulíme oči, zvyšujeme gesta, aby ten druhý nás pochopil. A teďko, když si přejeme, komu se nestalo, že někdo z vás sází třeba, někdo fandí fotbalu a teď tam prostě tak prožíváte to, aby už tam šoupli ten gól, anebo abyste vyhráli ten jackpot. Tak když by vás přitom natáčeli, jak vidíte, jak se vám mění, ale vás se nemění jenom ta mimika, vám se mění přístup k té reakci. To znamená, když vy děláte jakýkoliv experiment, teď prostě nespíte, jak to dopadne, druhý den jdete na ty výsledky a teď se dostanete třeba někde na okraj, no tak to šoupnete tam, kde to chcete. Čili i tam, kde vůbec nejsou zúčastněna zvířata, tam se aplikuje ten double blind přístup a máte, vlastně to je podmínka úspěšné publikace, kdy jsou časopisy, které explicitně vyžadují prohlášení, že to bylo double blind, že to prostě jste udělali ten design tak, že ani třeba ten laborant, který tráví hodiny na přístroji, neví, co je kontrola a co je experiment. No a tím se dostáváme k závěru. Ta původní metodika ztotožňování podle pachových stop, jak už tady bylo opakovaně řečeno, nebyla postavená na vědecké bázi. No ale když kdo nic nedělá, nic neskazí a komu z nás se podařilo prožít celý život, aniž bychom někde ťápli vedle, takže tomu se celá věda je postavena na tom, že další generace nám přináší nové poznatky, nové úhly pohledu. Tak když se vám stane, že přijde někdo, kdo vám zhatí vaši předchozí publikaci, no tak je to špatný, ale je to nějaká křižovatka, která vás nasleduje. Ten směr je tadyhle a já jsem si myslel, že je tadyhle, co se dá dělat, jdeme dál. Na tom je postavená věda. A teďko já jsem se ke své velké neradosti zapletl do několika těch soudních sporů a vlastně se celkově jako certifikovaný stařec to mohu tady říct, se těžko smiřuju s tím, že naše, ono se to říká postmoderná, nebo já nevím jak, všimněte si, jak v televizi, kde kdo je ochoten a připraven na ulici vám vykládat názory na vysoce odborná témata, například změna klimatických nebo klimatologie, ale já nevím, co chci, to nechci o tom vůbec mluvit. No a teď si představte, že alespoň v těch případech, se kterými já jsem se seznámil, tam vystupuje soudní znalec, který je vzděláním právník. Já nevím, jestli tady je přítomen někdo z vás právník, asi jo, anebo jestli z vás přítomných je někdo dokonce soudce. A nechci se nikam dívat,
abych nebyl jaksi obviněn z nějaké zaujatosti, ale pokud je tady přítomen právník, zkuste si představit, že si necháte vyříznout slepé střevo od jiného právníka. No, proč ne, že jo? Tak každý chirurg vám řekne, že operace slepého střeva je triviální. No, to umí každý. A zrovna tak teď si představte, vy právníci, kdybyste potřebovali právnickou radu, půjdete za tím lékařem? No asi těžko. A to, co mě zlobí tedy jaksi na té naší současné společnosti, je, že se vlastně pohrdá vědou. Každý, kdo má nějaký názor, no, tak má váhu. Já tomu rozumím, no mně se zdá, že je to takhle. No. A přitom tedy jaksi tento soudní znalec, a zase je úplně jedno, kdo to je, tak ten nemá, nejenže nemá ten biologický background, ale vůbec nečte tu vědeckou literaturu. A což o tom bude mluvit paní docentka Chalopková za odpoledne, když se podíváte, jaká exploze prací v tomto oboru je, no tak to ten, kdo se tím zabývá, to nestíhá. A když vám někdo bude rozřezávat to břicho krstem, to slepý střevo, no tak vám jde o život, že jo, trošku. No teď si představte, že takhle klíďo píďo odsoudíte někoho na pár let, 10, 15, 5, 2, no tak to je smůla hold, že jo. Ale teď si představte, jak tomu člověku, jeho blízkým, všem okolo, úplně zničíte život. Tak, a takhle na sloben vám děkuju. Já bych chtěl teďka dát slovo dalšímu z řečníků, kterým je docentka Helena Chloubková. Prosím. Tak, dobré odpoledne, já děkuji za slovo. A velice děkuji za tu možnost tady prezentovat svoji část příspěvku, která se bude hlavně tedy týkat chování psa, jeho schopnosti vnímat lidské signály, tudíž to bude více tedy zaměřeno etologicky na to zvíře. Pes, co se ví, pes je nejstarší domestikované zvíře a je vlastně v tomto směru naprosto unikátní. A co je velice zajímavé, že pravděpodobně prapředci našeho psa domácího své životy spojili s člověkem mnoho tisíce let vlastně nazpět. Pravděpodobně jedním z důvodů, proč člověk přitáhnul prapředka psa, pak následně i psa do svého života, anebo proč si pes nebo jeho prapředek spojil svůj život právě s člověkem, byla ta dobrá schopnost komunikace a schopnost porozumět signálům člověka, která se například mohla hodit při spolupráci při lovu zvěře. Když přeskočím o několik statisíce let dopředu, tak v podstatě první konkrétní studie právě na to, jak pes je schopen vnímat lidské signály, vznikal až v 90. letech a pracovali na tom naši kolegové z Maďarska, kde je tedy významné pracoviště v Budapešti, který se tomuto výzkumu velice dlouho a dobře zabýval. Když to vemu úplně obecně, všichni známe psy, v podstatě máme osobní zkušenost, Česká republika je naprosto unikátní v tom, že psy máme všude, všude s námi někam chodí, máme prostě v hotelích, v restauracích a tak dále. Jejich životní prostor se s naším překrývá, prolíná. Člověk psovi poskytuje potravu. Další věc, to znamená, že pes je silně závislý na svém pánovi, na člověku. Ten kontakt je velmi intenzivní, obzvláště pokud s tím psem pracujeme, trénujeme ho. A často se také stává, že i díky tomu vlastně kontakt jedincem svého druhu může být omezený. Asi možná znáte ty zkušenosti, že skutečně někteří lidé, kteří mají psy jako své domácí mazlíky, nikdy nedopřejí kontakt tedy s jiným psem, což samozřejmě se netýká psů služebních.
No a ta interakce s člověkem při různých aktivitách je velice intenzivní a začíná velmi rané ontogenezi. V podstatě v okamžiku, kdy ta štěňata otevřou oči, začnou se pohybovat, tak už s chovatelem jsou v přímém kontaktu. Pro etology, jako obecně, je opravdu pes naprosto jedinečným druhem pro výzkum komunikace. A jak ukážu za chvilku, výzkum v této oblasti za posledních několik let neskutečným způsobem se rozvinul. Mě to hodně zaujalo, podívala jsem se do databáze, z které čerpáme, když vlastně si vytahujeme vědecké články. Tady ta databáze se jmenuje Web of Science a je pro nás klíčová při získání informací. Tak jsem se podívala, kolik článků se zabývalo tímto tématem. Člověk, pes a komunikace. Tak v období mezi rokem 80 až 89 to byl celý jeden článek. Takže z toho můžeme jaksi očekávat, že v té době skutečně ty znalosti byly minimální, v podstatě žádné. Když jsem se přesunula na další dekádu, 90 až 2000, no moc to neposkočilo. Prostě 39 publikací na toto téma. Ale jak šel čas, od roku 2001 až 2010, už se nám to blížilo téměř 200. A od roku 2011 dosud, ještě nekončí rok 2019, jsme na půlce ani na listopadu, je to v podstatě 400 článků a tímto způsobem to půjde dál. To znamená, že teprve v posledních 10 letech začínáme mít povědomí o tom, jak jsou psi schopní vnímat, komunikovat obou straně. Člověk, jak rozumí psovi, je to opravdu veliké téma a zabývá se s ním pracoviště po celém světě. Teď, jak je to vlastně, napadla mě myšlenka, spousta lidí, kteří nejsou z vědeckého světa, kde vlastně vemou ty správné informace o tom. I když jsem psovod, nebo jsem člověk, který prostě má kynologii jako koníčka a chtěla bych se dozvědět opravdu relevantní informace, odkud je vlastně dokážu vzít. Faktem je, že těch informací dneska je opravdu velká řada. Když si otevřete internet, tak si prostě vygooglíte úplně všechno. Teď je otázka, z jakých zdrojů vlastně ty informace pochází. Pokud najdu stránky nějakých organizací, různých klubů třeba psů nebo různých psích škol, nebo si koupím knížku někde v knihkupectví a ta knížka je popularizační, tak já vlastně nemám úplně jistotu, že ty informace jsou relevantní, že jsou v pořádku a že se zakládají na skutečnosti. Protože na ty stránky, na ten internet nebo do těch nějakých článků v časopisech popularizačních v podstatě každý může napsat, co chce. Takže může se to zakládat na pravdě, ale taky nemusí. Ale jak my to poznáme? Pak máme zdroje, jak už jsem se zmínila, právě z těch vědeckých databází. Ono jich je celá řada. I normálně člověk se k ním dostane. Je to ale docela náročné a člověk musí vědět, jak na to. A tyto studie, tím, že se otisknou v renomovaných vědeckých časopisech, tak jsou založené vlastně na poměrně náročném řízení recenzním, který prochází přes editora, přes zkušené oponenty a je to poměrně komplikovaný proces, než takový článek vůbec přijde na svět. Přesto, jak jsme si tady řekli už několikrát, věda jde neskutečně dopředu a co třeba platilo v 80. letech nebo v 90., tak dneska už platit nemusí. A tím, jak všechno je neskutečně zrychlené, tak naší povinností, myslím tím nás tedy, lidi, kteří se výzkumem zabývají, je sledovat ty nejnovější zdroje. Protože kdo chvíli stál, již to jo podal. Když se vrátím zpátky teda k tématu komunikace. Je to základ všech druhů, který žijou sociálně. Rozdělujeme komunikaci na vnitrodruhovou, to znamená, že komunikují jedinci svého druhu, ale také máme mezidruhovou interakci, komunikaci, v tomto případě tedy člověk versus pes. Komunikace úplně jednoduše je založená na tom, že někdo signál vydává a ten druhý ho přijímá. Teď je otázka, jestli ten, co vydává ten signál, ví, že ho vydává, jestli je záměrný anebo ne. Jak jsme si říkali třeba u toho případu Cleverhans efekt.
Když se podíváme tedy na psa, ale i na člověka, je to úplně jedno, tak těch komunikačních signálů, těch kanálů je celá řada. Akustická, tedy mluvíme, psi štěkají, vydávají zvuky, vizuální, postoje těla, mimika naše, ale i toho psa. Taktilní komunikace, zvířat se dotýkáme, i to je nějaká informace, kterou vlastně z naší strany proudí tomu zvířeti. Chuťová komunikace, olfaktorická, obrovské téma, které u nás zabere celý jeden semestr. Vůbec není možné to tady obsáhnout v této krátké době. Ale co je důležité, všechny ty komunikační trasy mohou fungovat najednou. Není to, že já, když myslím si, že ukazuju, že nedělám nic jiného, vysílám i další signály, které to vlastně to zvíře může detekovat. Další věc je, psi jsou samozřejmě různě vnímaví, mají různě vnímavý smysly, než má člověk. Víme, že čich psa je dokonalý mnohem více než lidský. Co se týče třeba akustických signálů, pes je opět daleko schopnější vnímat různá frekvenční pásma než člověk. To znamená, takové to pořekadlo, teď mi to vypadlo, není to prostě tak, když myslím, že to takhle je, že to takhle vnímám, že to s tímhle způsobem to může vnímat i ten pes. Je to tady otázka. A touto otázkou se samozřejmě zabývají celé plejády vědců. A mě zaujal jeden pokus, experiment, velice významný, kdy vlastně se zkoumalo, jak pes vnímá ty akustické signály od člověka. Jak vůbec reaguje na různé emoční zabarvení, protože asi sami znáte z vlastní zkušenosti, že pes reaguje různě na to, jak se cítíme, když jsme pozitivně naladěný anebo negativně. Právě Maďaři, tam, jak jsem se o tom zmínila v Budapešti, kde to centrum výzkumu je hodně intenzivní, dokázali vycvičit psa, aby ležel v magnetické rezonanci a nechal si změřit teda mozkovou aktivitu. A těmto psům, speciálně tedy vycvičeným této schopnosti, se pouštily různé typy hlasů, různé zvuky a různě ještě emočně zabarvené od těch negativních až po pozitivní. Tak a pozitivní. Co je výstupem tady té studie? Ono to na tom obrázku s těma mozkama není úplně dobře vidět, ale důležitý je tedy výstup takový, že ta podobnost vnímání jak pozitivních, tak negativních a ještě ke všemu různých typů zvuků je vlastně u psa, u člověka stejná. Že pes tohle to dokáže monitorovat, podobně jako člověk. Dále pak zkoumali, jestli když psovi dáváme povel, který zná intonací s tím správným zabarvením, anebo neutrálním, jestli rozliší význam toho slova, anebo jestli se řídí jenom tou emoční stránkou. A právě zjistili, že každá ta mozková hemisféra řídí něco jiného. Levá vnímá ten význam slova, samozřejmě ten pes ho musí znát, kdežto ta pravá hemisféra dokáže rozlišit tu intonaci. Takže i když psa chválíte známým povelem, ale i ta intonace tam není, tak pes je schopen tedy pochopit, že se jedná o tu pochvalu. Ale samozřejmě v rámci výcviku a tréninku ta intonace je tam klíčová. Tím nechci nic tady naznačovat, že bychom neměli ji používat. Zkoumalo se, zdali pes vnímá tedy emoce, jenom když se podívá na člověka. A nebo když se podívá sám na sebe. A právě se zjistilo, že psi dokáží podle výrazu tváře i podle hlasu rozpoznat emoce člověka i psa. To tenkrát v těch dřívějších dobách bylo naprosto nemyslitelné. Co je ještě zajímavé, že když se psům prezentovaly jenom části obličeje, půlky, anebo jenom spodní část a horní část, tak psi byli schopni vlastně si domyslet celý ten kontext. Že i když ten člověk nemá vlastně vidět celý ten obličej, tak psi dokážou tu emoci rozpoznat.
Tady zaznělo o tom, a bylo to vidět v tom videu od Julie Kaminský, jak vlastně ta interakce je důležitá, jak psi jsou vnímaví. A asi možná i z vlastní zkušenosti víte, že pokud pes se chce do něčeho dožadovat, tak upozorňuje svým chováním na to, že teda něco chce. Mám dvě border collie a je to na denním pořádku, že čas večeře už se blíží, takže jsem o tom spravena, když zapomenu. Ale tenkrát, rok 2007, což je pro nás vlastně už dávná historie ve výzkumu v některých případech, dělali experiment, schovali krmení, kde pes věděl, kde krmení se nachází, ale ten majitel to tedy nevěděl. A zjistilo se, že pes intenzivně vlastně zírá na to místo a upozorňuje svého pána, kde to krmení, aby mu ho vydal. Zvláštní je, že když se to testovalo u socializovaných vlků, které byly opravdu ve velmi raném věku odebrané a vychovávané člověkem, tak toto chování se neukázalo. Další informace, která se zkoumala o pár let dříve ještě, je, zdali psi vlastně vnímají, kam jsme orientovaní, když s nimi komunikujeme, když po nich něco chceme. Takže pes dostal nějaké příkazy a člověk se nacházel v různých polohách. Buď tedy se přímo díval na psa, nebo stál za překážkou, to znamená, že ten oční kontakt tam nebyl žádný. Orientoval se na jiného člověka, nebo se někam díval jako do prázdna nad toho psa. A zjistilo se, že nejvíc ochotný byl pes poslechnout ten příkaz, v podstatě pouze, když se jednalo o ten přímý pohled. A zajímavé je, že jakmile se bavil a vlastně se orientoval k jiné osobě, tak prostě to neproběhlo. Něco mezi, někdy ano, někdy ne, to bylo v těch ostatních situacích. V jiném experimentu, což bylo trošku podobné, jak jste viděli na videu, psovi bylo zakázáno sníst jídlo a pes teda dokázal rozlišit, jak moc je psovod pozorný. Když ten psovod tam vůbec přítomný nebyl, tak prostě to jídlo bylo snězeno, jak už stačilo se vidět zavřené oči a páníček není. Když byl ten psovod v přítomnosti a v pozornosti, tak si nedovolil. Ten zákaz tedy udržel, ale pokud byl ten pán nebo ten psovod v přítomnosti, ale hrál si třeba na telefonu nebo na počítači, tak spíš vznikla ta šance, že ten příkaz porušil. To znamená, že pes velice dobře vnímá a rozhoduje se podle toho, zdali jeho pán nebo psovod je v pozornosti a nebo ne. Dále byly vlastně se dělalo celá řada, opravdu veliké množství studií na použití těch lidských signálů. A tím, že každým rokem přibývá další desítky a desítky publikací, tak je vlastně strašně náročné ty informace vstřebávat a nějak zpracovávat. Já bych vám ukázala zase úplně kratičká videa, jak psi jsou šikovní, aniž by předtím na to byli trénovaní. Nejprve se předpokládalo, že třeba primáti, naši nejbližší příbuzní, budou schopni reagovat na lidská gesta. Ale to se úplně právě nepotvrdilo. Tak, jenom jednoduše ukázáno, opravdu primáti, pro ně je složitý. Když jsme to konzultovali s primatology, pravděpodobně pohyb očí u těch primátů je šikovnější v tomto, ale gesta jim prostě nerozumí. To je případ u psa dospělého. The study shows dogs will read our body language correctly 90% of the time. Even 6-month-old puppies catch on pretty quickly. A pak se testovala štěňata. Understanding our cues is a skill that dogs are born with. Takže pohyb rukou. Body language. Dogs also tune into our faces. Here's the same experiment with a different kind of heat. For foolproof intel, we pay most attention to one particular part of our body.
Ale my už vlastně víme, že stačí i daleko méně výrazný pohyb očí k tomu, aby pes dokázal reagovat. Tady ten pes, domnívám se, že nebyl jako v té přímé interakci s Julie Kamiňský. Myslím si, že to nebyl její pes, ale pokud máte vlastního psa a jste s ním v kontaktu, tak samozřejmě ta schopnost komunikační je obrovská. Takže psi používají nějaká jednoduchá pravidla pro porozumění gest a dokonce i použití, když se kříží vlastně ruka přes tělo, když použijete nohy, nevadí, jenom oči, stačí k tomu, aby pes vnímal, o co jde. Testovali se psi a vlci, protože jedna z těch hypotéz byla, že tato schopnost je dána díky tomu, že pes žije s člověkem tak strašně moc dlouho, že je toto nejdéle domestikované zvíře. Testovali se 8týdenní vlčata, u nich byl trošku problém vůbec jako navázat ten kontakt s člověkem, ale ty rozdíly mezi štěňaty a vlčaty jako nebyly tolik výrazné. Potom v těch 4 měsících tam už bylo vidět, že štěňata jsou šikovnější na rozdíl od vlčat, ale v podstatě v dospělosti se nenašly rozdíly. To znamená, že ten vlk díky tréninku je schopen se vlastně tuto schopnost následovat lidská gesta naučit taky. Toto byly experimenty, které byly záměrně udělané, to znamená byly řízené a ten, kdo signalizoval, o tom věděl, že to dělal. Ale jak už jsme si říkali, existují i nějaké podvědomé, nevědomé signály, které prostě děláme. Možná vlastně vůbec v lidské společnosti, pokud někdo se jde ucházet třeba o práci, tak jsou školení, jak správně má sedět, jak má mít ruce, hlavu, oční kontakt. To jsou všechno, to je řeč toho těla, kterou možná někdy člověk ani nevnímá, zvlášť třeba, když je trošku nervózní nebo něco očekává. I vlastně to, že já stojím a trošku jsem pod stresem a mluvím, vydávám nějaký komunikační signály a ne úplně vědomě. My jsme v rámci naší studií diplomových prací si vlastně chtěli otestovat experiment, který je známý u těch koní, jak prezentoval kolega profesor Bartoš, kdy se řeklo jezdcům, že se vystřelí deštník, ale ono se to neudělalo. Tak jsme vymysleli podobný design a dokonce jsme spolupracovali i s dobrovolnými policejními psovody. Byla to taková hra spíš. Kdy jsme jim tedy řekli, že budou se psem tedy na vodítku procházet po cvičáku a budeme jim měřit srdeční frekvenci, jak psovi, tak tomu psovi, tak tomu psovodovi a oni prostě se pohybovali. Nevím, jestli to dobře vidíte, já jsem požádala syna, aby namaloval ilustrační obrázek. Ten princip spočíval v tom, že na každém cvičáku je nějaká klubovnička a psovod s pejskem pochodoval kolem té budovy, zase se vrátil zpátky k asistentovi a ten mu řekl informaci, až příště půjdete kolem toho baráku, tak vás ze zadu přepadne figurant. Takže jsme vyvolali stres v mysli psovoda. Samozřejmě jsme požádali psovoda, aby žádným způsobem neovlivňoval svého psa a měřili jsme tu srdeční frekvenci znovu, když se pohyboval směrem k tomu domečku. Samozřejmě figurant nevyběhl, žádný tam nebyl, i když psovod předtím na místě toho cvičáku figuranta viděl, aby teda tomu uvěřil, této naší habaďuře. Máme zatím jenom předběžné výsledky analýzy té srdeční frekvence. Je to graf, který zápětí hned vysvětlím, kdy teda jsme srovnávali tu situaci před informací versus situaci po té informaci. Zjistili jsme tedy statisticky průkazně, že jakmile psovod dostal informaci o tom přepadení, tak srdeční frekvence psa a psovoda šla vlastně stejným způsobem, byla korelována. To znamená, čím víc bouchalo srdce psovodovi, tím víc teda bouchalo srdce tomu psovi. Data máme zatím nějaké fázy a rádi bychom je brzy opublikovali.
My nevíme ten mechanismus, jakým způsobem pes detekoval nějakou tu situaci toho psovoda. To jsme neměřili. Jaké signály vydával. Může to být kombinace a je to vlastně hrozně složitý na takovou věc přijít, odhalit jí. Takže závěrem. Už zaznělo tady mockrát. Psi tedy jsou velice dobře vybavení schopností vnímat signály člověka, ať už je vydáváme vědomě, anebo nevědomě. Jsou výborní v detailech. Vlastně ani nemáme ponětí pořádně, jak šikovní jsou, protože my, domnívám se, z těch studií i třeba z vlastní zkušeností, takovou schopnost dobře vnímat psa nemáme. A také velice dobře vnímají naši soustředěnost a emoce. Ale tím, že ten výzkum frčí, je to moderní, opravdu se tím zabývá celý svět, my potřebujeme neustále sledovat ty novinky. A jak už jsem říkala, není to úplně jednoduché se vlastně k ním dostat a zpracovávat je. Já se domnívám, když to uzavřu vlastně k tomu našemu tématu, že ta metoda, kdy psovod netuší, kde je umístěna pachová konzerva, je ta správná, že je vlastně podmíněčná, je to nevyhnutelné, aby taková metodika byla. Samozřejmě vím, že už se dostalo k těm změnám, ale je to jenom další informace k tomu, že svět jde dopředu, věda jde dopředu a je potřeba ji tady následovat. A já velice děkuji za vaši pozornost. Já moc krát děkuji paní docentce Hloubkové a teď bych chtěl poprosit profesora Štěpana Urbana, aby tady zaujal místo a hned mu dám slovo. Protože jsem ochraptělý a já se vrátím k pachové identifikaci a začnu chemickým pohledem na pach. Obecně pach je nějaký vjem, čichový vjem, který považujeme za subjektivní vjem a jsem přesvědčen, že každý si dokáže představit, že pach vydává cokoliv, kromě nějakých materiálů, které jsou netěkavé. A ta tenze par, která charakterizuje intenzitu toho pachu, závisí na teplotě a na tlaku. A samozřejmě závisí i na lokálních tenzích jiných látek a podobně. Jak jsem řekl, je to subjektivní vjem a jako subjektivní vjem ten pach může být u každého člověka jiný. Každý člověk vnímá pach jinak a my si to neumíme sdělit, protože jsme naučeni od dětství, že něčemu říkáme, že to páchne něco jiného. A podobně pes, nebudu se míchat etologům do řemesla, ale zřejmě taky nemají dvě olfaktorická pole identická, protože je to nemožné. Já se samozřejmě nebudu zabývat tímto ve své přednášce, ale budu se zabývat objektivní částí pachu. To znamená, že pro mě pach bude chemické podstaty, to znamená, je to něco, co je složeno z molekul, ze sloučenin. A samozřejmě já jsem dostal zadání od prezidia policie, tedy jestli bych se to mohl věnovat, nebo naše katedra. A samozřejmě jsme začali tím, jak tady bylo zmíněno, studiem literatury a poměrně rychle jsme se dozvěděli, že se o lidském pachu chemicky neví téměř nic. To málo, co se vědělo v tom roce 2015, kdy jsme začali, 2015, to v podstatě řekla doktorka Šon. A z mého pohledu to nebylo nic, co bylo podstatné. Tam se v těch publikacích uvádělo, že pachové molekuly jsou těkavé organické sloučeniny. Používaly se metody pro těkavé organické sloučeniny, ale jak jsme později zjistili, pro tu pachovou identifikaci jsou důležité molekuly spíš natěkavé, na které ty metody, které se používaly, příliš nezabírají, protože je diskriminují. V těch knížkách, co jsme si četli o pachové identifikaci, jsme se také dozvěděli, že se předpokládá, že tam existuje nějaká skupina molekul, podle které je možné udělat tu pach, ne udělat, ale pas
pes je schopen dělat pachovou identifikaci. Takové skupině se říká česky pachová signatura, pachový otisk, ale nikde v těch článcích jsem nenašel, z jakých sloučenin, z jakých molekul se pachová signatura skládá. Jenom se věří, že každý jedinec má jedinečnou pachovou signaturu. To je taková víra, jako že věříme, že každý člověk má jedinečný otisk prstu, ale je to jenom víra. Stejně tak jsme se dozvěděli, že se většinou předpokládá, že pachová signatura se nemění, ale proto už nebyl žádný důvod, protože nikdo neporovnával pachové otisky po 10 letech. Obecně se ještě předpokládá, že pachová signatura je tvořena takzvanými primárními sloučeninami a že ta jedinočnost je v jedinečném poměru koncentrací těch molekul. Je to něco jako člověk, má jedinečný obličej, je to dáno poměrem vzdálenosti a dalšími drobnými detaily. Aby jsme mohli říkat, co to je primární, tak si musíme říct, že v řadě publikací se rozděluje lidský pach na primární, sekundární, terciární. Ten primární je ten, co se nemění. To znamená, je to nějaká část, dejme tomu 5-10% celkového pachu a nezávisí na počasí, na stravě, na měsíčním cyklu žen, na kojení a tak dále. Zatímco ten sekundární je pravý opak toho, závisí na tom všem ostatním. Potom je ten terciární, ten na rozdíl od primárního a sekundárního neprochází kůží, ale je přinesený. A v tom přineseném pachu se samozřejmě objevuje pachy prostředí, když kolega Pins přijde na VŠCHT, tak cítí tu budovu, když někdo přijde do nemocnice, tak lékaři jsou cítit nemocnicí, ale samozřejmě, když se někdo dotkne, si hraje ze psy, jak jsem tady slyšel, tak jsou načichlí psy. A samozřejmě každý člověk je načichlý jinými lidmi, to znamená, pachová signatura jednoho člověka je vždycky znečištěná pachovou signaturou jeho okolí. Ty primární sloučeniny, jak jsem říkal, opět v literatuře nejsou popsané. Nikde není napsáno, co to je. Přesto jsem se dočetl v nějakém soudním výslechu, že psovod cvičil psa na primární molekuly, tak je všechno v pořádku. Do sekundárních molekul řadíme i různé hormony a třeba i signální molekuly. A teď se tady liším s předchozími řečníky, protože i ty člověk vysílá molekuly ze svého těla, které i můžou informovat okolí a zejména takového zvíře, jako je pes, který je nesmírně citlivý a může mu takhle posílat signály během pachové identifikace. Ten lidský kožní pach, to jsem zapomněl říct, nepáchne, většina lidí ho necítí. Pokud mluvíme o zápachu z těla, tak je to produkt bakterií a kvasinek, protože bakterie rozkládají zejména složitější, méně děkavé molekuly, a to zejména v oblastech, kde ty bakterie se nejlépe množí, to znamená v kožních záhybech, kde je přiměřená teplota a vlhko. Tak samozřejmě tu terciární služku tvoří taky kosmetika a další věci a už jsem zmínil, že tam zejména pach jiných lidí a to je třeba si uvědomit, že průměrný člověk za den vypustí do svého okolí 10 na 21 molekul. Můžete se podívat, kolik nul má to číslo tady na tom obrázku. A když to přepočítám na jednu vteřinu a ještě na malou část těla, na jednu ruku, tak spočítám, že když někdo má tu ruku a podá někomu ruku, tak za tu chvíli vypustí víc než desítky bilionů sloučenin.
Vždycky si na to vzpomenu, když vidím v samotluhách ty rohlíky. Kolik za jednu pracovní směnu tam to nateče. A tedy je jisté, že když tady se diskutuje ta čistota pachové identifikace, tak se prostě musí počítat s tím, že každý pach je kontaminovaný jinými lidmi, nejenom psy. Když jsem tedy četl ty knížky, tak jsem se samozřejmě dočetl, nemusím být etolog, abych se po 14 dnech studie literatury dozvěděl, že slepota psovoda je zásadní. Tady máme knihu zde přítomné autorky a z toho hlediska byla praxe v České republice, a to už tady bylo řečeno, vysoce neprofesionální a za hranou důvěryhodnosti. Ale není to jediná věc, protože tady víme, že psovod založí řadu pachů, ví, kde je cílový pach, pes provede ztotožnění cílového a načichávacího pachu a pes je odměněn. Říkám to dobře, Ludvíku? A ztotožnění provádí jediný pes. A teď samozřejmě se normálnímu neetologovi naskýtá otázka, jestli k čemu je pes vycvičen, jestli má ztotožnit pachy, aby odhalil pachatele, jestli je zodpovědný spolupracovník policisty, anebo jestli je to zvíře, které je vycvičeno k tomu, aby získalo odměnu, anebo uspokojilo přání psovoda. Samozřejmě normální člověk řekne, že to bude ta druhá odpověď, a pak samozřejmě ten pes by neměl se řídit těmi pachy, ale řídit chováním toho psovoda a odezírat od něj odpověď. To znamená, já bych řekl, že to odezírání je primární pro toho psa, protože tam je jistota té odměny a ne v tom ztotožnění těch pachů. To může zajistit až teprve ta dvojnásobná slepost. Ještě já jsem počítal, jak rychle se pohybují molekuly, třeba takové ty signální molekuly, a to se dělá statistikou, a ta rychlost na ty 3 metry je asi 2 vteřiny. To znamená, ten pes se nepohybuje rychleji, to znamená v té době, když se blíží k tomu správnému vzorku, tak ta molekula k němu doletí. Je to tak. Teď já budu říkat něco, co jsme zjistili z toho našeho výzkumu. Tak zaprvé, co to je ten pach z toho pragmatického chemického pohledu? Je to směs několika tisíc chemických sloučenin. Prosím vás, v literatuře starší do roku 2009 se mluvilo o nějakých 50 molekulách. Před nějakými 10 lety jsem načetl, že jich bylo 400. My vidíme 2000. A protože jsme zjistili, že ten pes je o 4 řády citlivější, tak předpokládám, že těch pachových molekul bude asi 10-20 tisíc. Nemáme ponětí. Co je hlavní problém té analýzy? To je pach, že když směříme chemicky, tedy pach jednoho člověka za hodinu, tak ten pach je jiný. Protože ten pach se dramaticky mění s náladou, s trávením. Já jsem řekl s náladou, to znamená, každé vzrušení studenti před zkouškou mají úplně zastavený cholesterol a skvalen, protože jsou nervózní a okamžitě po zkoušce se jim vrací pach do normálních kolejí. Když žena je těhotná, tak samozřejmě má těžké změny v pachové emisi. Když začíná kojit z ničeho nic, tak se jí zejména z některých částí těla vyrojí molekuly jako laktony, laktáty a podobně. Prostě ten pach je velice dynamická záležitost. To znamená, a teď se orientujete v tisícovce sloučenin, které to, a které jsou každou chvíli jiný. To znamená, že ten náš výzkum musel jít přes databázové projekty, a samozřejmě jsme museli měřit jednoho člověka třeba 50krát a 100 lidí 50krát v určitých intervalech, aby jsme získali nějaké informace.
Další otázka je, jak je to se stabilitou pachu. Tak samozřejmě bylo tady řečeno, že se odpařuje ty těkavější rychleji. Už jsem říkal, že nás ty těkavé příliš nezajímají, protože v nich ta informace není, proto taky ten výzkum forenzní ve světě je v podstatě velice na nízkých výsledcích. Ale to, co už jsem říkal, že v podstatě ty složitější, málo těkavé molekuly jsou žrány těmi bakteriemi, rozkládány na ty zapáchající složky. A na druhé straně je velice zajímavý, že ty pachové molekuly, zejména některé, vydrží velmi vysoké teploty. A dokonce tady mám na obrázku, jak vypadá pach. Prosím vás, to je chromatogram a každá ta svislá čára znamená jednu molekuli, její výška je přibližně odpovídající relativní koncentraci. A ten černý, to je ta úseček, nějaký detail, a to černé znamená ten pach bez ovlivnění, to znamená z otisku prstu na nábojnici, na projektilu. A ty zbývající dvě jsou po výstřelu, když tu vystřelenou nábojnici změříme a ten projektil. Všechno zachovává do určité míry tu pachovou stopu, ten podpis toho třeba vraha. Tady jsou ty teploty, to nebudu teď podrobně rozebírat. Další věc, kterou bych rád zdůraznil, že už jsem to zmiňoval, každý pach je znečištěný, neexistuje čistý pach. Nejde jenom o tu kosmetiku. Česká policie pro odběr, už se to tady diskutovalo, Jardou, odebírá, má nějakou techniku na odběr, používá sorbent. Když jsme ten sorbent vzali a změřili, tak ten modrý záznam znamená čistý sorbent. To znamená, normální člověk řekne, to je nepoužitelný pro další výzkum, protože je to tak špinavý, že jak se vůbec v tom ty psi dokážou orientovat. To zelený na tom obrázku znamená ten skutečný pach, který se částečně překrývá. Všimněte si, že ten překryv je největší právě směrem doleva jsou hodně těkavé molekuly, směrem doprava jsou málo těkavé molekuly. To znamená, že vidíte, že to tam začíná trochu převládat u těch málo těkavých molekul. To znamená, že i ta volba toho aratexu je syndrom té nekomunikace s odbornou komunitou a neprofesionality ty policejní techniky. A teď jsme dělali zajímavé pokusy, tady kolega Bartoš o nich ví velice dobře, že jsme porovnávali citlivost psa a standardního plynového chromatografu s hmotnostním detektorem. A dělali jsme to tak, že jsme ředili 10 na první, na druhou, na třetí, na čtvrtou, na pátou, až na 10 na méně desátou. A ten zředěný pach jsme v podstatě dávali načichat psům a současně měřili na plynovém chromatografu. Pes začal zabírat tu 10 na méně sedmou, chromatograf začal vidět první molekuly až u 10 na méně třetí. To znamená, ten pes je 10 000krát lepší než ten standardní chromatograf. Přidávám to slovo standardní, protože z toho důvodu jsme přišli na to, že potřebujeme chromatograf lepší, ten nejlepší. Tady ještě ukážu jeden experiment, že jsme v podstatě si udělali takovou hříčku s tím pachem, že pomocí kolektoru frakcí jsme ho rozstříhali na nejtěkavější, středně těkavý, víc těkavý a tak dále. A potom s pomocí Ludvíkových psů jsme to porovnávali, kde je ta pachová signatura. A to velké překvapení bylo v tom, že jsme tu pachovou signaturu viděli všude. To znamená, že těch pachových signatur je povícero. To znamená, těch skupin, které umožňují identifikovat člověka, je
víc než jedna, než dvě, než tři a tak dále. Ale to, co bylo ještě zajímavější, že ta preference těch psů byla silně posunuta do těch málo těkavých, tam byla téměř 100% účinnost. A ty středně děkaví, tam to bylo půl na půl. Prosím vás, ty psy, tak jak bylo prováděno, oni nikdy neurčili špatně z těch našich pokusů. Ty procenta znamená neurčil, určil. To znamená, že ty správné molekuly, abyste si to představili, to je ten olej, co lejete na pánvičku, nebo vosky, které mažete na lyže. Jo, to asi chemicky to. A ta preference těch málo těkavých molekul je taky, proč vůbec pes je schopen identifikovat pomocí aratexu, protože tady vidíte, že ty málo těkavé sloučeniny jsou, kde ten aratex už je poměrně čistý. Jako, my jsme často diskutovali, jak je vůbec to možný, že ten pes se v tom vyzná. Já bych ale teď řekl, že hlavním cílem našeho výzkumu nebyly tyhle ty hrátky, ale aby jsme našli primární molekuly, aby jsme našli pachovou signaturu a aby jsme vytvořili jednoznačný číselný kód pro pachovou signaturu a aby jsme ten pach mohli nějakým způsobem vytvářet databázy a aby jsme mohli dělat počítačovou komparaci lidských pachů. Samozřejmě, že to není jednoduchý a jak jsem říkal, chce to tu lepší experimentální techniku. A musím říct, že je tady ještě ta skupinová identifikace. My v současné době máme 92% schopnost určit pohlaví. Byla tady zmíněna ta etnická příslušnost. Já se bojím říct rasová, aby mě to nezakázala etická komise. Ale tam budeme zřejmě schopni říkat nejenom, jestli jsou to černoši a arabové, ale jak černí jsou to černoši a jestli jsou to Asiati a podobně. Samozřejmě ten věk nám zatím nejde, to určení věku. Suverénně poznáme, když někdo bere léky. Jedna kolegyně si natloukla na kole, dostala antibiotika, druhý den byli v pachu. Když někdo má cukrovku, tak bere léky, jsou v pachu přítomné. Jinými slovy, tady je velký potenciál. Samozřejmě i ty stresové stavy. Za všechny případy tady ukážu chromatogram. Když někdo vyběhl třikrát do schodu na VŠCHT, tak se mu tam objevil výron kyseliny mléčné. Ty, co měli chemii na škole, ví, že kyselina mléčná je to, na co zemřel maratonský běžec. Tak a jak děláme tu signaturu? Jsme začali dělat tak, že jsme porovnávali ty desítky paků. Můžete si tady všimnout, tady jsou tři chromatogramy ještě na starém přístroji od jednoho člověka. Pouze ty sloučeniny, které jsou v tom horním řádku označeny trojúhelníčky, jsou stejné a zachovávají ty poměry. Všechny ostatní jsou sekundární a terciální balast. Takhle to vypadá mezi těmi 2000 molekulami. Samozřejmě doufám, že se blížíme do toho cíle. Tady jenom ukazuju, jak na tom starém chromatogramu vidíte, tam je šipka na jeden takzvaný pík, ten je často složený ze 3, ze 4. Když se dostaneme ke kvalitnějšímu přístroji, tak to vypadá asi, to nahoře je ten starý ty přístroje, to dole je takzvaně dvojdimenzionální plynový chromatograf, který nabízí až 20x vyšší rozlišení. To znamená, budete se divit, tady je znovu ten dvojdimenzionální chromatograf. No a my jsme věřili tomu, že když nám policejní prezidenti říkali, jak je ten výzkum důležitý, jak nám ústavní soud říkal, že musíme víc pracovat a podobně, tak jsme věřili ve finanční podporu pro tuhle tuto, jenomže jsme sice ten projekt dostali, ale v zápětí nám byl snížený o 7 milionů. To znamená, že evidentně někdo chtěl, aby jsme si ten přístroj nekoupili.
Zapomněli jsme totiž na to, že největší ty, co řídí bezpečnostní výzkum, jsou ty odborníci na pachovou identifikaci. A dokonce soudní znalci tam působí. To znamená, že jsme se dostali hned do de facto nějakého nepřátelského vztahu. A žádal jsem, aby nám bylo řečeno proč. Načež po nějakých několika měsících jsme dostali posudek, který psal o jiném projektu, tedy podle mě byl buď vymyšlený, nebo nekompetentní. No tak nám bylo řečeno, aby jsme si stěžovali, stížnost byla zamítnuta. No, v současnosti nás ten jeden člověk, který ovlivnil to řízení, nám dělá kontrolu, což nás stojí časově asi 3 měsíce z roku. Přestože jsme podali protest proti střetu zájmu toho vedoucího kontroly a zaujatosti proti výzkumu. Takže jak do budoucnosti, o tom je tenhle ten seminář. Já jsem už říkal profesoru Fenikovi, že podle našich výzkumů ten pes je 1000x až 10 000x citlivější než standardní GCMS. Jenomže samozřejmě za předpokladu, že se bude dodržovat mezinárodní standardy, mimochodem k tomu, to se tady ještě neřeklo, byl vydán nález ústavního soudu, který všem orgánům činným v trestním řízení nařizuje, aby používali odborné poznatky, nejnovější odborné poznatky. Vyšší představitel ministra vnitra na to řekl, že ho nezajímá nález ústavního soudu, protože je tady platný předpis. Si nedělám legraci, to řekl veřejně. Proto musíme spojit své síly. Prosím? Proto musíme spojit své síly. Pane doktore, já nevěřím, byl bych šťastný, kdyby tohle někam vedlo. Ne, musíte být optimist. To děláme 25 let a trkáme se s těma zoufalcema, který furt si myslí, že mají pravdu. Já jsem četl řadu soudních protokolů a nevycházím soudnímu, co je možné. Já vás poprosím, diskusujeme až na konci. Jo, v pohodě. To, že my jsme byli fair ke všem. Prostě je tady nějaká olofaktorická soudně znalecká lobby, která je nepoučitelná. A tady paní doktorka Šon říkala, že tam byly soudní postihy v Holandsku. Možná, že tady k tomu bude muset dojít taky, aby se ta situace změnila. Takže osobně se domnívám, že je zapotřebí udělat něco, aby ty psy se dali používat do budoucna. Ten největší problém, že by měla být prováděna více psy současně, aby se dala dělat statistika. To, co já prostě nechápu, jsou výkony soudních znalců, protože kdyby fungovaly, tak by k tomu tady 20 let nedocházelo. Pokud znalec při svědectví o pachové identifikaci mluví o jistotě, tak prostě já tomu nechápu, protože pro mě je jistá jenom smrt člověka. Všechno ostatní má nějakou pravděpodobnost. Já vím, že soudci chtějí ano nebo ne, ale měli by chodit ve střední škole na matematiku, aby se dozvěděli, co je pravděpodobnost. No a tak tedy, já tedy ještě, když mluvím o těch soudních znalcích, který podle mě vědomě mluvili nepravdu. Tady mám připomenutý případ Balhar, odsouzen na 19 let, pořád sedí. A bylo to jenom na základě pachové stopy podle staré metodiky. A ještě se tady ptám pro Boha, kdo určuje, kdo je soudní znalec v tomhle státě. Jak je možný, že vy jste se ptal, vy jste říkal, že jsou právníci aspoň, ale já mám soudního znalce, který je PhD z policejní soukromé školy v Kyjevě se sídlem v Jablonci. A když jsem se ptal předsedy akreditační komise, tak řekl, že tady určitě není akreditovaná a to se díval do všech záznamů. Tak já si skončím, abych tady nenaštval několik lidí. Jasně.
Ještě bych řekl jednu věc. My jsme pozvali na... Chceme udělat komunitu v Evropě, protože on je to problém v celé Evropě. A organizujeme setkání, workshop v Praze v dubnu příštího roku z Evropy, ze Spojených států. Tady kolegyně jmenovala Fertna a jeho Melody Girls. Z Japonska, z Koreje, z Kanady. A doufám, že to někam povede a že to... No, tak asi konec už opravdu. Tak já moc děkuju panu profesoru Urbanovi a dalším řečníkem je doktor Miroslav Špadrna. Takže dobrý den, jmenuji se Miroslav Špadrna a jsem tady za spolek Šalamoun. Děkuji, že jsme dostali příležitost tady vystoupit a sdělit teda nějaké naše poznatky k tomu, co tady běží. V podstatě tady pan profesor Bartoš řekl velmi výstižně, když před vámi mluví nějaký předřečník a jich více, tak v podstatě podstatnou část toho materiálu vám v podstatě vyzobnou. Takže já bych v podstatě nechtěl opakovat to, co tady zaznělo a chtěl bych se zaměřit spíš na tu stránku, řekněme, z pohledu práva. Tím pádem samozřejmě mě v tuhle chvíli prasklo, že jsem právník. Ale jde mi spíš o toto. Já bych navázal třeba na to, co tady říkal pan profesor Urban chvilku přede mnou, totiž, že je tady nález ústavního soudu z roku 2016, který soudům nařizuje, že mají vycházet z aktuálních vědeckých poznatků. Bohužel, v té době ústavní soud v podstatě sice pootevřel dveře, kdy tedy, jak si řekl, je třeba vycházet z nových vědeckých poznatků, ale už ty dveře neotevřel docela. Protože díky nekvalitní práci, buď to soudců ústavního soudu nebo jejich asistentů, tam, přestože tam ústavní soud v tom nálezu citoval zahraniční literaturu, například v bodě 24 toho nálezu, tak se tam dopustil zásadního omylu, kdy tedy citoval tam zahraniční literaturu, včetně teda literatury tady paní profesor Kišen, ale spletl si stopování se psem a spletl si pachovou identifikaci. To znamená, že to, co tam ten ústavní soud v podstatě, co tam prostě vysvětluje, tak to jsou naprosté nesmysly, protože v podstatě on tam vysvětluje nějaká moudra, ale to jsou ta moudra, která se týkají toho stopování. To nejsou ta moudra, která se týkají té pachové identifikace. Přitom ale když tam cituje z té publikace nebo z těch odborných publikací, tak na jiném místě to tam je vysvětleno. Jo, tak to jenom tak, abyste věděli, jak rozhoduje Český ústavní soud. Pak tady ještě byla řeč, tuším, že to byl pan profesor Bartoš, jestli se nepletu, kdo tady vlastně zmínil, že v podstatě máme soudní znalce, kteří ani nemají vzdělání v oboru biologie, nicméně mají právnický titul. Já bych si dovolil otajnit to jméno toho soudního znalce v úvozovkách, protože to podle našeho názoru a názoru spolku Šalamoun je to prostě spíše šarlatán. A je to docent doktor práv Martin Kloubek, PhD. Nemá vůbec žádné vzdělání v oboru, má titul JUDr. A chci tady upozornit na to, že přestože byl členem expertního týmu na základě vlastně pokynu nebo rozkazu policejního prezidenta z roku 2013, byl členem expertního týmu policie, která vlastně se zabývala tou ověřováním té správnosti té pachové identifikace. A přestože ten expertní tým sám navrhnul, aby teda se ta metoda buď změnila, nebo aby se od ní upustilo, tak přesto tedy tento soudní znalec dodnes chodí po soudech a vykládá, jaká ta metoda je prostě dokonalá, úžasná a že vlastně to, co se dělalo podle toho starého způsobu, tak je naprosto v pořádku a vlastně tam na tom není nic sporného. Také bych chtěl upozornit na to, že Když byly na světě výsledky České zemědělské univerzity a vlastně to ověření té metody pachové identifikace, tak spolek Šalamoun žádal ministerstvo vnitra, odbor
odbor bezpečnostního výzkumu a vzdělávání požádal, aby mu tyto materiály byly poskytnuty. Přišlo dvoustránkové rozhodnutí, že nic takového poskytnuto nebude, protože v podstatě to je neveřejný materiál. A teprve až na základě našeho odvolání ministerstvo vnitra tedy neochotně vyhovělo a ten materiál nám poskytlo. Takže jenom chci říct, že tady to v podstatě se nepohybujeme na nějakém poli, že by ty orgány snad chybovaly nebo že by prostě se dopouštěly nějakých chyb. Oni to podle mého názoru dlouho věděli a snažili se to nějakým způsobem ututlat. To je prostě to nejstrašnější, protože pak teda se samozřejmě dostaneme k jednotlivým případům, který bych vám tady chtěl jenom zmínit. A pak se skutečně dozvíte, jak prostě můžou být ničeny lidské osudy. Tady můj předřečník, pan profesor Urban, řekl, že zmínil případ Martina Balhara. Je to člověk, který je skutečně odsouzený na mnoho let pro údajnou vraždu. Stěžejním důkazem tam byla pachová identifikace. Já jsem si dneska ráno, než jsem se měl, tak jsem si vytiskl to usnesení ústavního soudu. Četl jsem si ho několikrát. Má dvě stránky a já jsem tam vlastně žádné důvody, proč mu ústavní soud nevyhověl a odmítl se tou věcí zabývat. Já jsem tam žádné důvody nenašel. To je usnesení plné frází, ale prostě skutečný důvod se tam nedozvíte. Jsou tady i jiné případy. Tak například bych třeba zmínil případ Davida Šimona. V jeho věci spolek Šalamoun zaslal ústavnímu soudu tedy sdělení Amici curiae, kde tedy upozornil na to, co se tam všechno stalo špatně. V té věci dělal to jiný senát ústavního soudu. Tam už sice bylo vyhověno, ale chci upozornit na to, že vlastně, když tedy se to vrátilo zpátky do té fáze obnovy řízení, tak v podstatě výsledek je dneska zase stejný. Soudy všechno pozamítali a prostě odmítli se tím zabývat. Takže ta věc je v současné době ústavního soudu už podruhý. Někteří jiní naštěstí měli trošku více štěstí. Zmínil bych třeba například Jaroslava Schindlera, který byl před lety odsouzen za použití pachové stopy. Pachová stopa byla naležená na brašnách přepadených pošťaček, ale po 5 letech byl tedy jaksi zjištěn skutečný pachatel, takže nakonec bylo prokázáno, že ve skutečnosti ty pošťačky neviděl a že se žádných brašen samozřejmě nikdy nedotkl. Přesto byl původně usvědčen. Mediálně známý případ Lukáš Nečesaný. Tam v podstatě v prvních odsuzujících rozsudcích, kde vlastně se postupně děl ping-pong, kdy to bylo až dvakrát u nejvyššího soudu, jednou dokonce ústavního soudu, tak také tam byla pachová stopa, tam byla jedním z důkazů. Původně tedy byl odsouzen k 16 letům, potom ke 13 letům a z toho 3 roky strávil ve vazbě a ve výkonu trestu. Dneska má pravomocný rozsudek, že je nevinen. Mám tady rozhodnutí ve věci Jana Eliáše. Tam byl stěžejním důkazem z místa činu bylo vodítko na psa, kterým byla poškozená uškrcena. Byl odsouzen na 13 let, asi také 3 roky si strávil ve vazbě a až po zásahu teda vyšších soudů nakonec byl. Ta věc dopadla docela zajímavým způsobem, protože v tom obnoveném řízení se to v podstatě vyřídilo korespondenčním způsobem, kdy tedy napřed ústavní soud zrušil rozhodnutí, státní zástupkyně podala novou obžalobu, aniž by jakkoliv doplnila dokazování, tak podala obžalobu novou, soud ji nepřijal, vrátil věc k došetření státnímu zástupci, státní zástupkyně si podala proti tomu stížnost a vrchní soud to usnesení zrušil a rovnou trestní stíhání zastavil s tím, že tam není žádný osvědčující důkaz. Takže v tom novém obnoveném řízení se to v podstatě vyřídilo korespondenčním způsobem. Tam ani nedošlo k jednání soudu. A takové v podstatě... Měl jednu důležitou věc, že vlastně poprvé, když to vyšetřovali, ty neshledali, že byl pachatel. A trvalo to několik roků, kdy účelově přišli za ním policajti, že tam někdo vykrádá chatička, že by si od něj vzali pachovou stopu. Oni dostali od něj tu pachovou stopu a oni předali k těm vyšetřovatelům a po 4 nebo 3 letech ho obvinili s takovou zpětností. Ano, já jsem samozřejmě to tady... A to je vrchol ledovce, prosím.
Já jsem to tady říct chtěl, nicméně snažím se o stručnost, protože jsme tady prostě od rána a v podstatě ta pozornost pak klesá prostě a tak dále. Takže snažím se, abych nezapomněl na takové ty nejdůležitější věci. A v podstatě tedy, abych vás tady dlouho nezdržoval vyprávěním jednotlivých případů, tak mám tady případ z roku 2011. V podstatě mi to připomíná nějakou povídku, teď nevím, jestli to byl Karel Čapek nebo něco. Bylo to s tím otiskem, s tím otiskem prstu, kdy je bylo naprosto jasný, že ten člověk tam ten otisk prstu nechat nemohl, protože byl ve vězení. V podstatě je to to, na co chci upozornit. Byl tady v roce 2011 v dubnu obviněný, jehož teda jméno v tom usnesení je anonymizováno. A ve stížnosti proti tomu usnesení, že se teda měl zúčastnit loupeže a tam to usnesení argumentováno tím, že sedí pachová stopa, tak usnesení státní zástupkyně to bylo zrušeno, neboť bylo zjištěno, že v tu dobu, kdy tedy měl přepadnout tu poškozenou v jiném bytě, tak byl ve výkonu trestu odnětí svobody už měsíc seděl v Olomouci. Takže prostě tady máte prostě, jak ta metoda té pachové identifikace byla asi tak spolehlivá. A na závěr bych chtěl upozornit na jednu věc. Pan docent Koudelka, já mu to vezmu z úst, kdysi v nějakém článku, je to asi půl roku, na České justici SZ, řekl, že v podstatě rozhodování ústavního soudu je o náhodě. Že v podstatě záleží to na tom, ke kterému soudci, nebo ještě lépe, ke kterému asistentovi se ta vaše věc dostane. A že to tedy v podstatě může být senát, který se těm věcem věnuje a má zájem tedy se tomu věnovat, anebo to může být někdo, kdo prostě potřebuje mít jenom čárku a vůbec za ta věc nezajímá. A použil přirovnání, a tady si ho dovolím citovat, že ústavní soud není chrám spravedlnosti, ale že to je kasino, kde rozhoduje náhoda. Takže na to jsem tady chtěl v podstatě upozornit s tím, že to prostě tak je. Děkuji vám za pozornost. Já moc děkuji doktoru Špadrnovi a posledním řečníkem před naší diskuzí je náměstek ministra vnitra doktor Jiří Nováček. Prosím, máte slovo. Můžete, jenom si zapněte mikrofon, prosím. Já jsem pochopil, že ta moje role tady nebude úplně optimální. Nicméně mám za to, že tak, jak jste to říkal, o vyzobnutí těch témat, tak já se tomu ústavnímu nálezu budu věnovat. Že bych si troufl zpochybňovat ústavní soud, to nebudu. S tím, že ještě do mé gesce patří také bezpečnostní výzkum, tak pana profesora rád poznám a popovídáme si o tom projektu, který jste říkal, že nebyl úplně dotažen do konce díky nějakému zásahu snad. Takže ta metoda pachové identifikace je postup, který je v policejní praxi tradičně používán. Já vás chci v tom svém příspěvku seznámit se základními prameny, které vedly k té stávající úpravě aktuální. Dovolím si přece jen ten ústavní nález, který má číslo 1098/15 ze 22. března 2016. Měl několik částí, provedl tam komparaci řady zahraničních úprav, které umožňují tu pachovou identifikaci. Jak se pan kolega zmínil o bodu 27, já ten ústavní nález tam mám tady. Já jsem špatně pochopil. Takže je to jedna z částí, která se věnuje těm zahraničním úpravám a jak to probíhá v zahraničí, v té zahraniční komparaci. Ale mají jedno společné. Cílem je určit, že individuální pach podezřelého se nachází na místě činu nebo na věcech, které se spácháním činu skutkově souvisí. Ústavní soud zastává konstantně názor, podle kterého pachové stopy jsou důkazem použitelným v trestním řízení. Opakuju, konstantní názor, že jsou důkazem použitelným. Často namítanou slabinou samozřejmě v tom lidském konání je údajná nemožnost ověření výsledků pomocí vědeckých metod. Jde především o to, jestli ta pachová stopa je vhodná a způsobila pro individuální identifikaci toho lidského jedince a jaké má tato stopa vlastnosti, je-li technickými prostředky zjistitelná, jsem rád, že tu zazněly právě ty informace o výzkumu, a jestli cvičený pes je schopen tuto stopu identifikovat.
Ústavní soud v odůvodnění nálezu poukázal na výsledky unikátního vědeckého výzkumu. Já se omlouvám, jsem přišel pozdě, tak nevím, jestli jste o něm hovořili, což byla ta pachová signatura. Já jsem to ještě dnes ráno konzultoval s panem ředitelem Kodhajem kriminalistického ústavu, abych pochopil některé ty záležitosti. Nicméně jedná se o existenci molekul, které umožňují tu identifikaci individuální. A také potvrdil schopnost vycvičených a prověřovaných psů takovou identifikaci provést. Ústavní soud vzal v úvahu výsledky vyše zmíněného výzkumu a vyslovil se ke zpřísnění požadavků odběru a porovnání pachových stop policejními orgány. A také za ústavně konformní označil požadavek na pořízení obrazového záznamu průběhu provedení důkazu metodou pachové identifikace, aby byly vyloučeny pochybnosti o správnosti tohoto úkonu. Je to v bodě 47, jeden z těch bodů A až G. Samozřejmě, že důkazy používající pachové stopy jsou nepřímé a je potřeba je provádět určitým nespochybnitelným způsobem. Zpravidla jako jediné neobstojí. Prokazují, že pachatel byl na místě činu nebo jinak přenesl pach na věci související s trestnou činností, ne že čin přímo spáchal. A je třeba, aby tento důkaz nebyl důkazem jediným, osamoceným. Teď se dostávám k naší policii. Na základě činnosti pracovního týmu realizace rozvoje metody, to už tady také bylo zmíněno, byl v prosinci roku 2017 vydán interní akt řízení policejního prezidenta, který s účinností od 1. dubna 2018 zavedl nová pravidla pro provádění pachového porovnávání. Hlavním účelem těchto změn bylo nastavení zásad manipulace s pachovými konzervami, aby bylo zabráněno jejich případné kontaminaci. Omlouvám se pro překlad, jestli je to moc rychle, tak já zpomalím. OK. A také umožnit to ústavně konformní přezkoumání výsledku pachového porovnání. V neposlední řadě také posílení objektivity výsledku porovnání, takzvané kontrolní porovnání. Tento předpis interní vyhověl podle našeho názoru uvedeným premisám ústavního soudu v tom nálezu, ale i potřebám, které identifikovaly policie České republiky. Při tvorbě nových pravidel jsme také vycházeli z certifikované metodiky, která byla na základě požadavku policie vypracována ČZU, Českou zemědělskou univerzitou. Velká pozornost je také věnována vzdělávání policistů v této oblasti. Byl vytvořen kurz pro policisty, kteří plní úkoly policejního orgánu v trestním řízení. Vzdělávání v oblasti zajišťování otisku pachových stop jsou samozřejmě kriminalističtí technici. Metodu pachové identifikace, tak jak je teď aktuálně v rámci policie nastavena, považuji za věrohodnou a splňující požadavky formulované ústavním soudem. Nezlobte se, mě bavíte. To jsem rád, že vás bavím. Já. Odborníci, věci, elita. A vy povídáte prostě tyhle ty politický žvásty s promítím. Já jsem brutální vok. Já vás to musím poprosit. To je, nemáme být slušný. Ne, ta diskuzem začne za chvíli. Ale je to hrozný. Tohle fakt není tak, co jste s ním. Já vím, já tady nejsem politik, já jsem... Prosím, pokračujte, pane náměstku. To už byl jenom závěr, takže už nebudu. S ohledem na moje gesci v oblasti vnitřní bezpečnosti jsem v častém kontaktu s policií České republiky a pokud jsem tady mohl od vás vyslechnout některé podněty, jakoukoliv formou je přijmu a budu se jim věnovat. Musíme ovšem odlišit to, co je činností policie a co je činností justice při opravách těch konkrétních individuálních případů, které zde jen dílčí formě jsem zaslechl. Tolik na závěr mého vystoupení. Předpokládám, že i pro diskuzi zde budeme po nějakou dobu přítomni a rádi se jí zúčastníme. Děkuji za pozornost. Tak já moc děkuju a v tuhle chvíli bych chtěl otevřít tu diskuzi, takže vás poprosím, ať se na mě máváním přihlásíte, já vám dám slovo a budu si tady zapisovat pořadí, aby se na každýho dostalo. Tak prosím, pane profesore. One of the main point of this conference is the double-blind procedure and clever Hans effect.
we had a very nice public presentations on that, but I have some comments. In Poland, in the late 90s, Dr. Gawkowski, who was a doctor of veterinary medicine and police officer at the police training center in Legionowo, he had a project on called Zapach, or in Czechianu Pach, and he tried to produce the clever hands effect experimentally. And he found that not all dogs respond to this effect, but especially when there is a close bond between the handler and the dog, the clever hands effect exists. And of course, this effect should be taken into consideration. According to my experience, I also provoked to produce some clever hands effect, however, with dogs which were previously trained on a double blind procedure. And I had some cases when I was, due my being not concentrated, I did a mistake. I put the target sample on position 4, for example, and the dog indicated position 3. I said, and I knew the position, okay? I was aware. So I said the dog was wrong, false alert. Then I rearranged and I put my target sample on position 2 and from position 3 to position 5. And the dog again ignored the position which I thought is the target and indicated 5. So I said, maybe I was wrong. I checked the number of the samples and really, I was wrong. The dog was right. So it does not work every time. I think clever hands effect should be first trained by the dog. And if the dog is smart enough, and after some times of using some cues of the handler, such effect is produced. So the whole situation could be compared in some, maybe a strange way. If you, for example, fly by plane, you are requested by the stewardess to fasten your belts. And there is no discussion if it is necessary or not necessary, will be a crash or not a crash. It is simply a must. So also in the procedure of identification, the double blind procedure should be applied anyway, because it is just the methodology request for the correctness of the method. Also, I will mention that dogs are able to use not only cues from the handler, but the cues from the whole situation in the room, for example. There was a dog in the police which perfectly completed the so-called zero trial, where there is no target sample. And the dog should sniff all samples and should come back to the handler without indication. And the dog did this quite perfectly. And after some times, the dog even did not sniff anything, just walked see and back without any indication. And the handler thought, how the dog knows that it is a zero trial? And after some analysis, it was clear that due to some routine, they put the jar with the target sample out and put them at the window. And the dog, when they go to the room, first they show at the window if there is a jar, that means there is no target sample in the lineup. And so it is an example how the dog are smart, how could observe and assess the situation. So thank you very much. Děkuju. Další do diskuze? Slepost už by neměl být hlavní problém této diskuze, protože pokud jsem pochopil, tak v nových předpisech ta povinnost double blind je zanesena. Podle mě současný největší závada je, že je špatný sorbent používán, a ještě větší závada, jak bylo zmíněno kolegou Bartošem, je to, kdo je soudní znalec a že soudní znalec vlastně rozhoduje, jak se dívá soudce, protože soudci přenášejí odpovědnost na soudního znalce. To znamená,
pokud by tady z toho zasedání alespoň vzešlo něco, že prostě se budou jinak vybírat soudní znalci, nebo že se zruší, to myslím není problém jenom Pachové signatury, ale to je obecný problém. To znamená, a třetí věc, kterou bych rád panu doktoru Nováčkovi, je, že by se mělo počítat s tím, že v dohledné době by měla policie alespoň u závažných případů používat křížovou kontrolu pomocí chemických metod. Ty jsou naprosto nezávislí a už dneska samozřejmě my musíme ještě vyvinout nějaké dobré odběrové zařízení pro sběr pachové stopy, tak můžou dávat přinejmenším jistotu, že někdo to nebyl, i když třeba dneska ještě tu 100% jednoznačnou individuální signaturu neumíme, ale doufám, že do 2 let to budeme umět. Děkuji. Prosím. Já bych se jenom stručně přihlásil do diskuze, abych tady odpověděl panu náměstkovi z ministerstva vnitra. Ten nález ústavního soudu z toho 22.3.2016 je skutečně poměrně obsáhlý. Nicméně chci upozornit, že v podstatě je tam napsáno, je tam odkazováno, že se má postupovat minimálně za dodržení standardů podle pokynu ředitele ředitelství služby pořádkové policie policejního prezidia číslo 9/2009 z roku 2009. To znamená, že v podstatě je tam odkazováno ještě na ten starý předpis, který vlastně to samozřejmě celé prostě pojímal úplně špatně. Že v podstatě to řešení přináší až ten nový pokyn 313 z roku 2017, který platí od 1.4.2018. Nicméně prostě tady ten ústavní soud, přestože prostě byl konfrontován s tím, že ta metoda, tak jak do té doby byla prostě prováděna, tak je tam prostě na ní něco špatně, tak do toho šel velmi opatrně a ještě se v podstatě neřekl to důrazně a především se tedy odvolal a schválil a aproboval ten předpis toho roku 2009, ačkoliv už všichni tady víme, že to je prostě špatně. Děkuju. Ale náměstku, já se vám omlouvám, pokud jste více invektivu. Jenže kdybyste tady byl od začátku, slyšel ty úžasný lidi, ty vědce a odborníky, tak byste nemohl číst a tvrdit to, co jste tvrdil, odkazovat se na nějaký ústavně konformní. Protože když je něco špatně, tak my jako občani, když jsme svědky toho, kolik nevinných lidí na pachový stopě, když jsou pak nakonec i osvobozeni díky úsilí advokátů a lidí jako jsme, jsou osvobozeni, ale ty léta, co byly kriminálně, rodina jak je rozbitá, žádný ústavní konformismus nemůže nahradit. A kdybyste opravdu poslouchal tady ty úžas, to má radost, mimořádní jedinci i zahraničí, tady paní Jezepsky z Polska a paní Huke z Dánska, to byla pro mě edukace. Spousta věcí jsem věděl, protože to děláme 25 let, ale tohle mě prohloubilo tady od pana profesora Urbana. Takže příště, když takhle něco bylo by dobrý, jste přišli na začátek a vyslechli si, abyste pak pochopili, o co vlastně těmhle lidem jde, a že nám jde o občany, o demokracii a o právo. Děkuju vám za pozornost. Děkuju moc. Další příspěvek do diskuze? Jenom 2 nebo 3 drobnosti. Počkám mikrofon. Pan, pojďte blíž, jenom kusy. Pan profesor Urban tady zmiňoval, že odměňujeme psi Pamlskem za pozitivní nález. Já bych tomu, on to svádí trošičku k tomu, že my je vlastně odměňujeme za to, aby někoho označili, a to není tak docela pravda. Pamlsek se používá jako způsob komunikace se psem a používáme ho i v jiných situacích, to znamená, když se udělá prázdná řada, kde ten pes nemá nic najít a dokončí dokonce a nic neoznačí, tak je za to odměněn stál stejně. Stejně tak, jako naši psovodi nejsou odměňovaní za to, že někoho označí, pokud dokončí ten případ se shodou, anebo bez shody. Jo, takže tam žádná motivace k tomu vymýšlet nebo konstruovat nějaký falešný pachový shody není. Druhá věc, padlo tady i od pana profesora Urbana, že pes je několika desítek tisíckrát citlivější než v současné technické vybavení, minimálně to na ČVUT teda. A já bych chtěl dodat, že ten Aratex byl hodnocen jako nevyhovující z hlediska právě té techniky používané na univerzitě a nikoli z hlediska psů.
A je možný, že, nebo je poměrně pravděpodobný, že ten bakter, který se nachází na jinak poměrně nekvalitním snímači, nečiní psům žádný problém. To je asi všechno, ty ostatní drobnosti si vzpomenu ještě později. Děkuju, další příspěvek, prosím. Já bych si to dovolil trošku jako okomentovat. A v první řadě nikdo z nás nepochybuje o tom, že ten pes to ví, ale klíčem je, jak najít takovou cestu komunikace mezi člověkem a psem, aby se tato skvělá a nezastupitelná schopnost dala použít. Vy jste se bránil tomu, že psovodi necvičí psa, aby to stotožnil podle nich. Ale když si vezmete, já vím, že to zní strašlivě, jo, ale když si vezmete teorii učení jako takovou, tak vy vlastně toho psa touto zvolenou metodou učíte, aby se vám zavděčil. A to je úplně jedno, v jaké situaci. Protože to je metoda. Tak vy používáte operantní podmiňování tím, že čeká... No, jistě. No, ano. Čili ten pes v zásadě sleduje to, aby vám vyhověl. A dělá to rád ještě ke všemu. Vaše reakce. Ale my se bráníme tomu, aby je schopen číst. No jo, to se bráníte, ale nemůžete se ubránit. A já vás ani v nejmenším, nikoho z vás nepodezřívám, že to děláte schválně. Rozumíte? Ne, takhle, to, tam je, já si myslím, že ten problém, kterým... No, tak jistě. Jako ten, já jsem si přečetl hlavní argument v těch odborných posudcích je, že protože se to používá 30 let, tak to je osvědčený. Ale prosím vás, já chci říct jednu důležitou věc. Já jsem pochopil a nejsem z psího světa jako primárně. Nejsem z policejního světa a tak dále. Já si myslím, že tím, když někdo jako... Vy nejste vlastně jako kinologové připraveni na to, že vás někdo bude kritizovat. Na to to nikdo nemá rád, já taky ne. Ale v momentě, když mám argumenty na to, že jsem chybil, což se mi stává čas od času, tak prostě musím se překousnout a začít uvažovat jinak. A tady nejde o to, abychom z vás udělali blbce, tak oni to cvičí a dělají to špatně. Vůbec ne. Tam jde o to, aby vy sami jste mohli věřit tomu, co děláte. Protože vy tomu dáváte v podstatě i to srdce. Já to znám moc dobře, jako z řad svých studentů. Jo? A vlastně ten největší problém, který já mám, co by učitel po 30 letech, pořád si lámu hlavu, jak to v těch hlavách studentů změnit, aby to nebrali jako útok na svoji podstatu, ale aby hledali sami cestu, jak z toho ven, to je všecko. Moc děkuju. Další příspěvek do diskuze, prosím. Určitě, pojďte se posadit za náma tady. Já budu velice stručný. Albert Žiromínský, 10 měsíců na světě, po 18 letech propuštěn z Mírova v lednu. Tady zazněla jedna taková malá věc týkající se ministerstva vnitra a jejich předpisů, pokynu policejního prezidenta a podobných věcí. Zaznělo tady samozřejmě i dotek jedné věci, a to je DNA. A já prostě vzhledem k tomu, že jsem 18 let trávil, kde jsem je trávil, tak jsem měl možnost věci poněkud sledovat a všiml jsem si tady, že zde se tyhle ty praktiky, to znamená postup policie a podobně, všechno se řídí nějakými podzákonnými předpisy. Policejní pokyn prezidenta a podobně. A bylo tady, zaznělo tady i DNA. A já jsem prostě přesvědčen o tom, že pach by měl být spojen s DNA. Nicméně narazíme na opět stejný problém, proto tudíž mluvím o systematickém problému, že ministerstvo vnitra stejným způsobem, jak zachází s pachovými stopami, zachází se zcela ilegálně vedenou databází DNA v této zemi. Takže máme tady nejenom problém věcnej, to znamená, zda metoda je v pořádku, ale je problém procedurální na úrovni vládní, kdy tady prostě se nechávají metody nařizovat nějakým způsobem, že jsou zcela pod zákoně, mimo zákoně a pak se to předkládá soudům a soudy odsuzují lidi do kriminálu. To je všechno, co jsem chtěl říct. Děkujeme. Další příspěvek, prosím. Dobrý den. Já bych chtěl jenom reagovat, pane profesore, já jsem úplně nepochopil a nechtěl jsem původně ani vystupovat, protože pokládám za
ty věci a ty vědecké věci, které jste tady přednesli, za určitě opodstatněný, ale zda jste informované, jak přesně v současné době vypadá to ztotožňování jako takový, protože já si neodpustím tady udělat poznámku, že policie se dlouho bránila tomu uznat svoji chybu, aspoň ta kinologická část, a to uznávám, a aspoň za sebe jako za osobu. A myslím si, že udělala tím předpisem 313 veliký krok a uznala svoji chybu, kterou udělala. Clever Hans efekt, který jsem tady slyšel od několik přednášejících, se snažila odbourat a myslím si, že poměrně úspěšně, protože v podstatě dbáme na to, aby i při výcviku psovod nebyl v kontaktu při stotožňování s osobou, která ví pozici konzervy. Psovod dneska neví pozici konzervy a stotožňování k případům provádí dva psy na sobě nezávislí, takže v podstatě se snažíme tady tu věc, kterou jste tady prezentovali, odbourávat. A uznáváme, že jsou tam další věci, na kterých můžeme dál pracovat a ten předpis se neustále jakoby vyvíjí dopředu. Takže bych rád, aby tady nevznikaly úplně zbytečné emoce, protože ta policie přiznala tu svoji chybu v rámci ty kinologie a snaží se ty věci odstraňovat a snaží se pracovat tak, aby to bylo teď dobře. Já nechci hodnotit minulost vůbec, ale prostě v současné době jsem si neodpustil poznámku, aby všichni věděli, kteří tady jsou, že nestojíme na tom místě a že jsme to úplně ignorovali. Děkuji. Tak jestli to bylo adresované mně, tak takhle, já ani trochu nepochybuju o tom, že se snažíte. Jste-li tady představitel policie. Já to nemyslím ani v nejmenším, to nemyslím ironicky. Já jsem šťasten, že jste udělali ten největší krok, který je vůbec ze všeho nejhorší. To znamená říci, nedělali jsme to dobře. Jo? Čili ano, klobouk dolů před tím, že jste našli v sobě tuhle tu věc. A to samé, jako jsem odpovídal tady panu kolegovi. Já se s těma studentama v uvozovkách peru. Já je mám vlastně rád a já je podezřívám, že oni mě ve skutečnosti taky. Jo, já volím, řekněme, mírně emotivní způsob, abych probudil ty lidi, kterým chci něco sdělit. Jo. A vlastně já nevím, jestli to vyznělo tak, že vlastně tady na vás vytahuju nějakou špínu nebo prostě vás si poníží. To je to poslední, co bych si přál. Naopak, jak si mou snahou je, tak v Prima udělali jste první zásadní krok. Je tady spousta lidí, kteří vám mohou pomoci udělat další krok a jsou nepochybně připraveni přitom asistovat. Ale ve skutečnosti moje osobní vášně jsou zaměřeny na justici, protože vy se můžete jako policie snažit sebe víc. Můžete, vy prostě nazbíráte nějakou důkazovou záležitost, která je ve vaší moci. Že nejste pánbu, nemůžete tam mít všecko. Že jo? A teď to s nějakým způsobem předáte do té mašinérie justice a tam je to selhání. A mě prostě nechci do toho zatáhat osobní zkušenost, kterou mám velice bídnou a byli jsme první, kdo vyhráli ve Štrasburku a tady jsme prohráli všecko a to se psama nemá vůbec nic společného. Ale mám prostě svoji negativní zkušenost a přesto se snažím být pozitivní. Ale i na té zkušenosti omezené, kterou já mám, jsem poznal, že když prostě někdo, kdo má v moci poslat někoho za mříže, když k tomu přistupuje laxně a chce to, protože odpoledne jede na chatu a chce to mít z krku, tak to je prostě špatně. A teďko si vemte ty nešťastníky, který prostě čekají 18 let, až teda se najde nějaká otevřená hlava, která jim vůbec umožní, aby se mohli bránit. A to mě štve. A to s váma jako s policií nemá vůbec nic společného. A jenom zopakuju, že od té doby, co byl otevřený obor kinologie, tak prošli našima rukama jsme všichni kinologové tady a ve zbytku Evropy. Jo. Prostě každý, kdo má prostě aspoň BC, tak nám prošel rukama. Takže my mnoho věcí známe,
jaksi z toho přímého kontaktu. A já chápu, že to, co vám řekne ten psovod mezi čtyřma očima, tak se netroufne třeba otevřeně takhle projevit u své vrchnosti a že jsou tam prostě různý propletence mezilidských stavů a tak. Ale ta, já bych řekl, tady kritizujeme předpis policie, ale ve skutečnosti ta pochybnost by měla být v justici. Děkuju. Já děkuju. Další, prosím, pane profesore, prosím. Já jsem původně chtěl ještě komentovat ty připomínky Petra Vlasáka, ale budu reagovat taky na vás a na kolegu Bartoše. Já jsem taky opravdu rád, že se to změnilo a myslím, že trochu cítíme se být i, že jsme na tom působili. Ale pořád mě tady vadí jedna věc. Pořád jsou stejní soudní znalci. Ty soudní znalci nahlas prohlašují, že kopou za policií. Jo, to je, nahlas to říkají. A jako pokud se s tím nic nebude dělat, tak v podstatě, co může ten obžalovaný očekávat od soudních znalců? Tady říkal kolega Bartoš, rozhodujou soudci, když jedou na chatu, tak hůř, nebo něco takového, tak jsem to pochopil. Ale pokud oni v podstatě předají veškerou zodpovědnost na to soudního znalce a z těch zápisů, co já jsem četl, to tak vyplývalo. Tak jako já myslím, že ta policie je zodpovědná za ty soudní znalce, který kopou v jejich prospěch. Já vím, že nesmíte být. No. To je jako, že mě říkali, že anonymně se jmenují posuzovatelé projektu. Přitom vím, kdo to určoval. Já děkuju. Další je pan Peričovič, prosím. Já bych taky navázal tady na pana profesora. Já si myslím, že samozřejmě máte naprostou pravdu, tenhle ten výstup z té konference by měl jít hlavně směrem k justici, protože je dobře, že policie teda konečně po letech nějakým způsobem změnila ten předpis, který teda je nějakým krokem dál. Je otázkou, proč to trvalo tak dlouho, když teda nejméně od roku 2013 o tom víte. Nějakým způsobem i v těch tehdejších postupech toho policejního prezidia a v těch týmech, který jste měli, bylo jasně uvedeno, že ta metoda tak, jak byla používána, je nevěrohodná. Dneska jste slyšeli, tady myslím si docela krásně vysvětleno, že pokud to nebylo děláno double blind, tak to v podstatě odporovalo tomu vědeckému poznání. A otázka je, co s těma lidma, kterých jsou desítky a jsou na základě té tzv. Devítky, kterou tady všichni známe, odsouzený do výkonu trestu, protože samozřejmě znalci Kloubek a Rulcové k tomu soudu napíšou, že teda všechno je na prostém pořádku, všechno odpovídá aktuálnímu vědeckému poznání. A ten soudce samozřejmě není etolog, ten tomu samozřejmě vůbec nerozumí, takže pro něj ten závěr toho znaleckého posudku je zásadní. A ty lidi tam do dneška sedějí a v podstatě není cesta, jak je odtamtud dostat, protože tohle to by mohlo být jediná šance, že teda dneska jsme se všichni dozvěděli, že to, co se tady dělalo od roku 89 do 1.4.2018, bylo všechno špatně, neodporovalo to aktuálnímu vědeckému poznání a bohužel to těm soudcům nikdo neřekl. A to myslím ani policie. Já jsem se naschvál dotazoval policejního prezidenta, jak naložili s tou informací, kdy teda zjistil váš policejní tým, že ta metoda je natolik nevěrohodná, že je nepoužitelná. A oni konstatovali, že to nepovažovali natolik zásadní, takže to vlastně nikomu neřekli. Jo? Což je jako úžasný. Pak tam teda existovala varianta, že to řekli státnímu zastupitelství, to zase to nepotvrdilo, takže jsme stále v tom kruhu, kde v podstatě se to dělalo špatně. Je dobře, že to změnilo, i to samozřejmě má svoje mouchy, ale zaplať pánbu, protože je otázkou, a to jsme tady taky dneska slyšeli, že jestli vůbec tu metodu pachové identifikace jako důkaz trestním řízení vůbec využívat. Tady jste slyšeli, že Polsko to opustilo, Holandsko to opustilo, civilizované země to opustili. A my tady máme případ z července, říkal tady pan doktor o něm, než musel bohužel odejít. Takže dneska metoda pachové identifikace v České republice vypadá tak, že teďka v červenci vynesl soud rozsudek, kde jediným důkazem byla metoda pachové identifikace a dokonce na předmětu, který se ten poškozený vůbec nedotkl, poškozený ten pachatel. To znamená, my jsme dneska schopni sejmout pachovou stopu na věci, kterou ten pachatel vůbec neměl ani v ruce. Což je jako naprosto neuvěřitelné zvěrstvo. Jo? A to je přesně ten příval, kterým hovořil pan doktor, čeho, říkám to správně. Jo, z Vína, omlouvám se. Takže to je velmi aktuální, je to měsíc starý.
Takže je otázkou, jako jestli skutečně po tom všem, co jsme tady dneska slyšeli, by neměla být ta pachová identifikace vrácena zpátky jako operativně pátrací prostředek a používejte ji samozřejmě dál, že jo, to jako asi není smyslem to jako zničit a vylejt tu vaničku s tím dítětem. Jo, děkuju. Děkuju. Prosím. Můžu jenom ještě... Chcete reagovat? Ne, tak to je jedno. Dostanete místo. Musíme... je to jednou větou. Dobře, prosím. Jedna věta je, že soudní znalec je jmenován ministrem spravedlnosti. To znamená, že to je otázka justice, nikoli policie. Děkuju. Prosím. I think it's listening to everything here and the discussions and quite emotional discussions as well. I think what we all have to be aware that what we are looking for in any society is to convict people who have committed crimes and not send anybody to jail that hasn't. I think we all agree on that. Yeah. Mm-hmm. Okay. Then the next step is that there is a division where part of the work is being done by police and it is evaluated in court. And there are two separate sections that each have their own responsibility, but you have to be, and each of those have to be aware that you cannot hide behind procedures. Even if things are done exactly according to a particular procedure, it may be wrong. So it's done correctly, but the premises behind it are wrong. So what is needed in that whole chain is a continuous awareness of that things really going the right way. I think Tadeusz gave a very nice example where you see something going right so 100% of the time, you think there must be something wrong. If something seems too good to be true, it is too good to be true, and there's something else going on. So at the level of the police trainers, there has to be this continuous awareness and continuing changing and adapting to what you see your dogs do. At the level of writing procedures, that has to be incorporated. You have to be aware of that. You have to be aware that you can get the best out of a dog, but it won't be anywhere near the value of DNA evidence. And that is something the courts need to understand. They need to understand that a lot of the evidence that they are getting, not all evidence is equal. Some evidence is just better than others. And as judges, you need to understand the science behind it, even though you've not been trained in it. And I respect judges for this because it's a difficult task. They're being asked to do things that are completely outside of their comfort zone. And I think all of us have a responsibility to educate. To all of the scientists, they have to educate both the handlers, but also inform the legal system and educate the judges so that what we're doing, what's being produced, is actually all done in the right way. So we convict people who commit crimes and we don't convict people that are innocent. Děkuju. Další řečník, nebo to už chce? Ne. OK, tak prosím. Já jsem si chtěl ještě jednou vrátit k tomu, co říkal pan Peričevič. Chtěl šmahem teda zrušit metodu pachové identifikace. Já bych k tomu dodal, že za policii se na provádění té metody účastní tři na sobě nezávislé složky. Jeden člověk zajišťuje stopy na místě činu, druhý člověk z jiného útvaru zajišťuje srovnávací pachový vzorky osob, pokud se ten najde podezřelá osoba, a třetí člověk plus pes potom ty vzorky navzájem porovnává. My přiznáváme, že nelze ve 100% zaručit, že tam nedojde během zajišťování těch stop nebo během zajišťování těch srovnávacích vzorků k nějaké chybě. A z toho důvodu výsledkem uplatnění té metody je odborné vyjádření, ve kterém se píše, že byla potvrzena shoda, nebo shoda potvrzena nebyla. Což znamená, píšeme tam, že pach, který se nacházel na místě činu, byl nalezen i na stopě, na tom srovnávacím vzorku osoby.
to ale nikdy tam nepíšeme, že tam ta osoba byla, že se něčeho dotýkala. Jo? To je velice... A potom je třeba přihlédnout k tomu, jakým způsobem budou soudy a justice reprodukovat informaci, která z uplatnění téhle metody pochází. A pokud ta metoda funguje, a v tomhle případě já jsem přesvědčený, že funguje, tak mně přijde špatný se jí zbavovat. Podle mě by ten vývoj měl směřovat k osvětě soudů, aby dokázali hodnotit ty výsledky, ty uplatnění, ty metody správným způsobem. To je všechno. Prosím. Já jako podivu taky souhlasím s kolegou Plasákem, že by bylo špatné něco rušit, co může fungovat nebo co funguje. Ale zase na druhé straně chápu kolegu Peričeviče, že vyzývá ke zrušení nebo k připouštění jako soudní důkaz, protože je to v podstatě, on je tady v té pozici, aby proti tomu bojoval. To znamená, že já bych spíš tu diskuzi byla dobré, aby se zaměřila na to, co dál, protože já mám pořád pochyby, že z toho něco vyplyne. Protože jestli třeba poslanci jsou schopni oslovit paní ministryni spravedlnosti, já nevím, proč nebyla pozvána. Byla. Dobře, protože ona může řešit problém soudních znalců a myslím, že tady ta diskuze vyplynula jednoznačně. A jako tohle by se teď mělo diskutovat. Já se omlouvám Petrovi, jestli jsem se ho nějak dotknul, ale tam nebylo smysl, kdy dostává odměnu, ale tady jde o to, že jediná jistota, že nekomunikuje ten s tím převodem, je, když nic neví. O to tady šlo. Děkuji. Já taky děkuju. Ještě se ptám, jestli někdo se chce ještě přihlásit do té diskuze. Ještě chvilka času je, tak prosím. Já se omlouvám, nechci mluvit dlouho. V podstatě chci jenom připomenout, že je rozdíl mezi soudním řízením civilním a trestním. Když se probírá věc s civilním občanskoprávním řízení, tak v podstatě soudce dostane na stůl žalobu. A ten spis si ten soudce dělá sám. V podstatě, co si ten soudce během toho řízení opatří za důkazy, tak podle toho nějakým způsobem rozhodne. Trestní řízení probíhá trošku jinak. Trestní řízení probíhá tak, že jak si ten spis vytváří policie, státní zástupce tam pak napíše obžalobu a vlastně soudce dostane tlustý svazek na stůl a v podstatě ten případ dostane už jaksi předpřipravený. A tam ten soudce je v těžké pozici, protože samozřejmě už to dostane předpřipravené a přečte si ten spis a na tu věc si prostě udělá nějaký názor. To znamená, že prostě tím spíš by ta práce té policie a toho státního zastupitelství měla být kvalitnější. Protože jinak ten soudce dostane na stůl něco, na základě čeho si prostě on udělá nějaký předběžný názor, ať chce nebo nechce. A tam pak vidím to velké nebezpečí, když ty soudci poté prostě si říkají, no tak to je jasný, tohle jako tím já se nebudu zdržovat, tak jako to můžeme mít za chvíli hotový. A pak nikdo nechce teda slyšet ty námitky. Například, když jsem tady zmiňoval ten nález z toho roku 2016, tak tam tedy, jak si tomu stěžovateli bylo vyhověno, ale bylo to jen tak, protože ten ústavní soud tam stále ještě aproboval ten pokyn číslo 9 z roku 2009, o kterém samozřejmě víme, že ta metoda byla špatně. Ale když tady mám teda před sebou třeba takové usnesení ve věci Martina Balhara, kde jsem se vlastně vůbec nedočetl žádné důvody, proč ho usnesil, proč ústavní soud tu ústavní stížnost odmítnul. Tady se v podstatě jenom dozvídám, že v podstatě on sice předložil nějaké nové znalecké posudky, které teda jsou založeny na nějaké nové metodě, ale to ještě pro soud není závazné, aby se jimi zabýval. Takže pak prostě skutečně se dostáváme k tomu, že ta spravedlnost potom je založena na náhodě, pak to skutečně připomíná ruletu nebo justiční skořápky nebo něco takového. A jenom takovou perličku, já tady jsem nechtěl dlouho mluvit a nechtěl jsem zdržovat, proto tady z toho seznamu těch případů jsem jeden tedy vypustil, nebo jeden jsem ho tam přeskočil, když jsem měl svoji řeč. Nicméně představte si, že takový Michal Schneider v kroměřížské kauze, což je únos Zuzany Vybíralové, tak ten byl odsouzen mimo jiné na základě pachové stopy té poškozené v nějakém vozidle, ačkoliv se potom v rámci obnovy řízení zjistilo, že ta poškozená v tom vozidle vůbec nikdy nebyla, že byla unesena úplně jiným vozidlem.
Takže pak opravdu se přimlouvám za to, abychom tedy, aby i ta práce té policie byla kvalitnější, protože potom jako ten soudce, který to dostane na stůl, tak už to nějakým způsobem si nastuduje a už nechce na to měnit často názor. Děkuju vám za pozornost. Taky moc děkuju, poprosím ještě vypnout ten mikrofon, jestli ho můžete tamhle. Děkuju moc. Ještě někdo do té diskuze? Poslední příspěvek teda? Dobrá. Já chci poděkovat vám, že jste se toho chopili díky naší iniciativě a shodli jsme se, takže to je jedna věc, kterou chcem poděkovat a že jsme tedy se tady mohli setkat. A pak samozřejmě chci poděkovat úžasným lidem, kteří tady byli a sdělovali své znalosti a já se dojímám, víte, já jsem starý. Takže paní profesorce, panu profesorovi Žiruskému, panu Urbanovi a vám všem za spolek Šalamou, vám moc děkujeme, vám taky, pane Slaný, protože to je velmi potřebné. Velmi potřebné. Díky. Za mě krátké shrnutí závěrem. Já mám pocit, že není otázkou, jestli je potřeba udělat nějaké změny. Myslím si, že je spíš otázkou, jaké změny je potřeba udělat, abychom mohli metodě pachové identifikace znovu věřit. Myslím si, že taky není otázkou, jestli někdo byl na základě nedůvěryhodné metody pachové identifikace odsouzen, ale spíš kolika lidí se taková situace týká. A chtěl bych proto apelovat na zástupce Ministerstva spravedlnosti a Ministerstva vnitra, aby s námi opravdu otevřeli tu debatu a nejenom s Piráty, jo, myslím hlavně s tou odbornou veřejností, protože ta tomu vyrozumí a hledali opravdu možnost, jak tu situaci změnit, protože ten stav, ve kterém dneska metoda pachové identifikace je problémem a když před ním budeme zavírat oči, tak to tady může dopadnout jako v tom Holandsku, což, jak tady už zaznělo, si nikdo nepřeje. Takže tolik k tomu. Chtěl bych moc poděkovat spolku Šalamoun a všem řečníkům, kteří se mnou tuhle konferenci uspořádali. Děkuju moc a doufám, že to bylo přínosné pro všechny z vás a že to bylo trochu férový prostředí. Díky, že jste přišli.